Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Ano, počkat, tak to už nedáme, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u poslechu svobodného vysílače CS. A vítám i naše dva hlavní protagonisty, tedy Vítka a šéfredaktora Aeronetu, pana VK. Dobrý večer, pánové, slyšíme se? Ahoj, Martine, já tě slyším, zdravím všechny v rádiu i čtenáře Aeronetu a tebe VK. Čau, zdravím. VK, seš tam, slyšíme se? Pokud někdo někoho slyší, já VK ne. Já taky ne, ale já myslím, že VK tady byl, a respektive těsně předtím, když jsme se spojili tady do vysílání, jak jsme spolu mluvili. Tak já myslím, že to spojení tam bude. Měli byste být připojení oba. Ano, je to tady vidět, jsme dobře. Připojení oba. Ano, slyším se výborně, já také zdravím do studia. Také. Tak, pánové, je to na vás. Tak skvělý, já vítám všechny při pátku, jako tradičně po 19. hodině, kdy budeme probídat vnitrostátní i zahraniční témata, nebudeme se ani nějak vymezovat na témata, protože přece jenom je to všechno dost propojené na to, abychom přímo limitovali naší debatu na konkrétní témata, ale začneme jednou takovou epizodou, která se zdá být poměrně zásadní v rámci formování diplomatických vztahů. Já doufám, že naše posluchače příliš neotrávíme, když začneme látkou ze skupiny jedů zvanou Novičok, respektive A234. Aktuálně ruští novináři totiž přišli s další zprávou a to, že tyto látky ze skupiny jedů Novičok se objevovaly v Rusku i poté, co Moskva na počátku 90. let oficiálně oznámila zastavení jejich výroby a vývoje.
jenomže stopy začínají vést záhadně až k britské kontrarozvědce MI6, protože Britové nechtějí poskytnout vzorek odebrané látky, kterou byl otráven ruský dvojitý agent Sergej Skripal a jeho dcera Julia Skripalová, k expertíze. Každá látka má totiž svůj unikátní vzorec, složený z příměsí látek, ze kterých byl novičok vyroben, protože každá laboratoř v rámci výroby novičoku nebo výroby kopie novičoku používá trochu jiný odlišný postup nebo recepturu a tím by bylo možné vystopovat, kde ten novičok byl vyroben. Ovšem tohle právě britská vláda důsledně tají a nechce poskytnout vzorek jedu k expertíze. Takže VK, jaké informace vycházejí na povrch, co máme nového? No tak já bych jenom chtěl třeba, nebo chtěl bych teda na začátek jenom vysvětlit, že on ten název novičok je trochu zkreslený a je záměrně překreslený, aby zněl rusky, ale v původní název byl new choking, nové dusení, nebo aha, nové dušení, nová forma dušení, jo, new choking, anglicky. A oni, aby to znělo více rusky, tak z toho udělali novičok. To je jenom té informace teď z posledních dvou hodin. Ale to je jenom tak na dokreslení vlastně původu toho názvu, protože ten název vůbec není ruský. Jo, to je výmysl britské tajné služby MI6, která chtěla pro účely britských médií tuto látku takto pojmenovat. Ale to není důležité. Co je důležité je, že samotná aktivní látka A234 je pouze ona účinná směs, která v podstatě má ten charakter nebo je využívána vlastně k aktivaci a k zabíjení těch potenciálních obětí. To znamená pro ty bojové účely. Nicméně pro její nasazení v bojovém prostředí nebo v terénu se používají další přídavné látky, takzvané nosiče. A protože novičok, ať už teda se na něj díváme jako na takzvaný compound, to znamená směs jednotlivých chemických látek, které de facto vytváří tuto bojovou směs, tak se může dodávat jako disperze, to znamená jako kapalina, která se rozprašuje, jako prášek, pudr, dokonce jako želé nebo gel, můžete si představit, stejně tak jako plyn. Takže těch možností distribuce je mnoho a právě tyto přídavné látky a ty směsi, které vlastně formují použitelnost této látky na bojišti, tak vedou k výrobci. Protože každý výrobce používá trochu jiné chemické látky pro nosič, to znamená pro nosiče těchto aktivních látek. A podle toho by bylo možné identifikovat výrobce, kdo vyrobil tuhletu konkrétní dávku, kterou údajně byl Sergej Skripal a jeho dcera Julia otráveni ve svém domě v Salisbury v Londýně. Britská vláda toto odmítá, v žádném případě nechce Rusku poskytnout vzorek, to znamená to, co oni nalezli přímo na místě samotném, ale teď přišla poslední informace, že jsou ochotni za nějakých podmínek poskytnout Mezinárodní zdravotnické organizaci vzorek krve z těla Sergeje Skripala a jeho dcery. Bohužel tohleto je neuvěřitelná mediální manipulace, protože v těle oběti se nachází už pouze jenom samotná rezidentní zbytek aktivní látky. Tam se nenachází samotný nosič. Ten nosič je pouze prostředník, který v podstatě má za účel například tu látku udržet na klice u dveří nebo na volantu, aby ta látka tam držela, aby nevyprchala, aby nebyla, protože je těkavá mimochodem. Takže to je ten stabilizátor, chemický stabilizátor. A tohleto samozřejmě znamená, že nelze určit výrobce té bojové látky. Vůbec ne. My jsme to dneska v redakci řešili s dvěma chemiky, kteří s námi spolupracují a oni vlastně řekli, že ten původ té látky nelze určit z krve, protože v krvi už je pouze ta aktivní látka, respektive její rezidentura, její zbytek, navázaný na molekuly a tak dále a tak dále. To znamená, výrobce
už nelze určit z krevního testu. Tam už výrobce nelze určit. Výrobce lze určit pouze, pokud je odebrán vzorek, včetně nosiče, to znamená z nějaké té kliky u dveří auta, s těrem, tyčinkou a tak podobně. Takže tento vzorek je unikátní a tento vzorek může vyšetřovatelům pomoci dostat se k výrobci. A to, že Britové toto nechtějí, ten unikátní vzorek nechtějí dát Rusku, nechtějí poskytnout. To znamená to, že oni jsou ti, kteří připravili tento útok. Britská tajná služba je viníkem tohoto útoku. Můžete to rozhlásit úplně všude, je to naprosto natvrdo. Britové zaútočili na dva ruské občany, protože oba dva jsou ruští občané. Jak Sergej Skripal, jeho dcera Julia, de facto vyhlásili válku Ruské federaci chemickým útokem na dva ruské občany na území Londýna. To je hotovo. Nic jiného to není. A skandální postoj Terezy Mayové, která se chová jako laciná pětidolarová kurvička, která něco blábolí a něco mektá během tiskové konference pouhých 6 hodin po zjištění nálezu a hned vyhlašuje sankce, to je něco neuvěřitelného. A je naprosto skandální, že i premiér České republiky nebo designovaný premiér se rozhodl pro vyhlášení nějakých sankcí a pro odvolávání jakýchsi ruských diplomatů z České republiky. Ještě to není dohodnuté. To je něco prostě neuvěřitelného. Představte si, že by dva čeští občané přijeli do nějaké země, země X, třeba do Spojených států, to je jedno, na dovolenou, na výlet. A americká tajná služba by je tam otrávila bojovou látkou, americkou bojovou látkou VX. A aby toho nebylo málo, tak jak by na to zareagovala americká vláda, začala by útočit na vládu České republiky a začala by obviňovat, že česká vláda otrávila nějakou látkou své dva vlastní občany někde ve Spojených státech. To je co neuvěřitelného, to je prostě neuvěřitelná drzost. A pouze to potvrzuje onu zoufalost, kdy už západní elity, a znovu mluvíme o těch domech, dvou domech, Rockefeller a Rothschild, kteří se snaží v rámci takzvaného západního křídla globalizace získat vliv nad Ruskou federací. Získat přístup ke zdrojům Ruské federace. A různými způsoby, ať už válkou, nebo vnitřním rozvratem, nebo revolucí, dosazením loutkové vlády do Kremlu, to už je úplně jedno, tak se snaží v dalším kole zinscenovaného útoku znovu izolovat Rusko. Ještě více, než je izolováno teď, to znamená ve snaze postavit Rusko do pozice světového gangstra, který chemickými zbraněmi vraždí v cizích zemích své vlastní občany. Takovouhle spekulaci. A podívejte se na vyhlášení Rady Evropy ze včerejšího večera. Celá rada Evropské komise se a rada ministrů se rozhodla, že přijme tedy jakási opatření proti Ruské federaci, protože, a teď budu citovat, protože s největší pravděpodobností Ruská federace nese zodpovědnost za plynový útok v Salisbury. Takováhle je tam citace. Most likely, v angličtině, s největší pravděpodobností. To je něco neuvěřitelného. To znamená, oni nemají důkaz. Oni si jenom myslí most likely, s největší pravděpodobností, že asi zatím může stát Rusko a na základě toho chtějí přijímat nějaké sankce. Tohle to není normální. To nemá nic společného s vládou, to nemá nic společného s Evropskou unií, to je banda panáků, to je banda marionet, které poslouchají americké neokony. Přímo v Bruselu. A já bych chtěl říct, že jestli si myslí Angela Merkel, že může budovat novou Evropu tím, že bude neustále krčit svá záda a Evropská unie bude svá záda krčit před americkými neokony,
kteří jsou zastupováni v Evropě Londýnem. Protože Londýn je emisarem amerických neokonů v Evropské unii, tak se opravdu velmi šeredně mýlí. Protože tohle to ukazuje pouze na to, že kdykoliv Spojené státy skrze svého partnera, skrze svoji marionetu Londýn přitlačí na pilu a udělají bu-bu-bu a vypustí někde nějakou chemickou látku a hodí to takzvaně na Rusko, tak hned celá Evropa se z toho úplně v uvozovkách posere a hned vidí zase to špatné Rusko a vůbec nečeká na důkazy. Tohle to v podstatě je jakýsi monster Lynch, který nemá nic společného s nějakým dokazováním, protože stačí jenom, když hysterická, a znovu to zopakuje kráva, Theresa May, vystoupí v televizi a řekne, a může za to Rusko, protože naše laboratoř zjistila, že to je látka, která údajně byla vyráběna v Sovětském svazu. Někdy před rokem 89, v 70. letech. A žádné důkazy. A když chce Rusko získat důkaz, tak Londýn odmítá. A když tlačí celosvětová veřejnost, že musí Londýn, dokonce už i tady Německo se pozastavilo nad tím, byl dneska článek Frankfurter Allgemeine Zeitung, že je zvláštní, že proč, jako z jakého důvodu Londýn nechce poskytnout vzorek, když teda ne Rusku, tak alespoň teda nějaké světové organizaci, zdravotní organizaci. No a teprve na to margo, teprve poté Londýn oznámil, že je ochotný teda pustit do světa nějaký vzorek, ale pouze v podobě krevního odběru z těla Sergeje Skripala a jeho dcery, kteří stále jsou na tom velmi vážně, prý už jsou mimo ohrožení života, ale stále nejsou ve vědomí, nejsou při vědomí, jsou stále v komatu. Takže co to znamená? No, znamená to, že tady si prostě někdo hraje na, já nevím, takzvaně je to hra na schovávanou, kdy vy dlouho nechcete poskytnout, řekněme, vzorek chemické bojové látky a když už vás dotlačí, tak poskytnete něco, co vůbec nedokáže vyšetřovatele dovést k výrobci té látky. Protože ta aktivní látka, která je v krvi, ta je uniformní. To je ta aktivní látka, ta je vždycky stejná. Ten aktivní vzorec je vždycky stejný. Tam nejsou žádné pomocné přídavné látky v krevním řečišti. To už je, protože ten nosič, jak už jsem říkal, ten je použitý jako transportní nosič té látky do prostředí. To znamená, buď je to to želé, ten gel, nebo je to v podstatě ta nosná látka v podobě takové té masti, která se natírá na ty části, které vlastně mají být kontaminované. To znamená, je to taková ta emulze, nebo je to v podstatě aerosol, zase opět nosné částice, kde se používají sloučeniny oxidu hliníku jako nosiče pro rozpylování ve vzduchu, znamená aerosolové nosiče. A podle těchto jednotlivých vlastně přídavných směsí by bylo možné zjistit a navést stopy k výrobci té látky. No a proč Moskva oznámila v úterý, že má podezření, že látka pochází z České republiky, z Polska a myslím ze Švédska. No z jakého důvodu? No protože i ruská tajná služba má své lidi v MI6, má tam své krtky, stejně jako Britové mají své krtky zase v ruské FSB. To je normální, jako tajné služby mají své vlastní lidi zase v jiných službách. No a Rusové zkrátka vědí, že ta látka pochází ze zásob někde z takzvaných referenčních zásob bývalé Varšavské smlouvy. Zřejmě ze zásob Československé lidové armády a zřejmě z Liberce, z chemické, protichemické jednotky, z laboratoře takzvaných referenčních bojových látek. Z toho důvodu to Moskva ví. To není tak nějak jako vycucané z prstu, že najednou by si Moskva takhle vzala mapu a řekla by si, no tak koho z toho obviníme, tady někoho. Ne, ne, ne. Takhle to není. Oni mají své zpravodajské informace, jak vojenská rozvědka GRU, tak
tak i civilní SVR. Oni vědí přesně, čím disponuje britská MI6, jaké tam mají stopy, nebo kde vlastně je původ té látky. A je jasné, že se jedná o referenční látku, kterou disponovala z největší pravděpodobnosti nějaká bývalá armáda takzvaného Varšavského bloku nebo Varšavské smlouvy. No a najednou, co se stalo? Když to zaznělo z ruských médií, to je hned velký křik, že je to zase útok z Moskvy, že bez důkazů, ale to není pravda, pro boha. Rusové mají své špiony i v jiných tajných službách. Mají v CIA, mají v české BISce svoje lidi, mají ve slovenské SISce svoje lidi, mají ve všech tajných službách, v Mosadu mají svoje vlastní lidi, Rusové. Vidí všechno za tepla, okamžitě hned, v čase nula. Vědí všechno. A já říkám, je to dobře, že to vědí, protože mají zpětnou vazbu. A vědí, že ta látka má někde původ v minulosti v České republice. To je natvrdo. To je fakt, to je realita. To se nemůže brát na lehkou váhu. Ale nelze to zase nafukovat a říkat, že Česká republika stojí za útokem v londýnském Salisbury. Tak to prostě není. Je to o tom, že kvůli tomu, že tyto bývalé východoevropské satelity nebo středoevropské satelity bývalého Sovětského svazu jsou dnes plně pod kontrolou amerických v uvozovkách partnerů, já říkám grázlů, tak je velmi pravděpodobné, že z těch chemických referenčních vzorků, které používají i čeští chemici, protichemická jednotka z Liberce, tak mají svoji vlastní referenční chemickou databázi, respektive sklad, kde mají referenční vzorky chemických bojových plynů. No a tyto vzorky, co je to vzorek? No to je malá dávka bojové látky. Jenže vzhledem k tomu, jakým způsobem tyto bojové látky čtvrté generace fungují, tak mezi vzorkem a bojovou dávkou není rozdíl. Protože když se vezmete jednu lahvičku, ta lahvička vám zabije 50 000 lidí. A je to lahvička, která má velikost, já nevím, kapek do nosu. Když se vezmete, jak je velká lahvička kapek do nosu, tak ten objem zabije 50 000 lidí. Na fleku, na místě. Do 2 minut. Takže si asi představte, kolik je potřeba na zabití, já nevím, jednoho člověka. To je kapička na špičku nože, zabije celou rodinu i s příbuzenstvem. Kapička. To je něco neuvěřitelného. Takže vy, když se na to podíváte, no tak co to znamená? Že zřejmě čeští partneři v NATO předali svým partnerům v jiné členské zemi NATO referenční vzorek bojového plynu A-234, nebo bojové látky 234. No a někdo tu látku zneužil. Místo, aby to byla referenční látka pro ochranu, řekněme, protilátek v případě nasazení někde v nějaké bojové oblasti, to znamená pro mírové využití nebo ochranné využití, no tak někdo ten vzorek místo toho zneužil a použil ho k útoku proti Sergeji Skripalovi a jeho dceři, aby to následně dovedlo někoho k Rusku. Jenže problém je v tom, že Britové eto děbíli. Proč? Už jsem to říkal minule. Samotná aktivní látka není používána v bojovém použití nebo v tom běžném použití způsobem, že je to čistá substance. Je to, ta látka je přítomná v noseči. No ale protože každá laboratoř používá jinou technologii na výrobu noseče, tak podle toho lze se zpátky nebo zpětně dopátrat k výrobci dané substance. No a to by byl průser. Protože tato látka, nebo tyto referenční látky z dob, řekněme, před rokem 89, si vyráběly země Varšavské smlouvy vlastní své pomocí, nebo řekněme vlastními prostředky a právě Československá lidová armáda
se podílela ještě v 70. letech během vietnamské války na výrobě chemických zbraní až do roku 1979. Takže kapacity a výroba a technologie je obsažená v tomto vzorku, no a ten vzorek by jasně ruské laboratoře nebo ruské odborníky v laboratořích dovedl k původu, to znamená do Pardubic nebo do Olomouce, do jedné z těch dvou laboratoří, kde se vyráběly v 70. letech bojové substance pro chemické zbraně. No a my se na to můžeme dívat třeba tak, že tohle to je neuvěřitelný komplot. Jehož účelem je v podstatě ochránit spojence v rámci Severoatlantické aliance, armádu České republiky, která je v tom naprosto nevinně, protože když někdo nařídí a řekne, vy musíte poskytnout vzorek našim partnerům v NATO, jejich chemickým laboratořím, no tak armáda to nemůže odmítnout. To ani není důvod, aby oni něco odmítali, když teda všichni jsou už členy NATO. Takže, ale je jasné, že stopy by dovedly zpátky k členské zemi NATO, no a to by byl mlýn, nebo voda na mlýn Rusům, protože oni by řekli, a vidíte, je to vaše práce uvnitř NATO. Takže z toho důvodu oni nemůžou, pro Boha, nemůžou ani náznakem, ani náhodou, ani omylem poskytnout Rusům skutečný pravý vzorek z toho místa činu, protože by okamžitě během několika minut laboratoři by zjistili, že se jedná o dávku, která má typický nosič, která byla vyrobena v Československu anebo v Polsku, no, v Poznani. Tam měli měli v Poznani Poláci svoji vlastní chemickou laboratoř pro vojenské využití bojových látek v 70. letech. Takže by řekli, tak to buď to vede teda do bývalého Československa, nebo to vede do Poznaně, do Polska. No a bylo by vymalováno, bylo by jasné, že z jakého zdroje to pochází. Nicméně mě děsí ta servilita evropských politiků, kdy naprosto bez důkazů nic není zjištěno, není původ zjištěn. Proč? No protože Britové si netroufají poskytnout skutečný a pravý vzorek ani svým partnerům, protože oni vědí, že by byli za debily. A takže ani svým partnerům nechtějí poskytnout. Vůbec ne. Takže chápete, no tohleto to je neuvěřitelná komedie. Tomu by se lidé mohli jedině tak zasmát, kdyby to nebylo tak tragické. Když tahle ta komedie má za sebou dva lidi na pokraji smrti, kteří leží stále v komatu. A podívejte se, co oni udělali. Všimněte si chování Britů. Oni mohli klidně udělat jednu věc. Kdyby chtěli tenhle ten útok hodit na Rusy, na ty zlé Rusy, oni mohli ten chemický útok provést na britských občanech. Mohli to provést. A neudělali to. Protože oni svoje lidi nechtějí zabíjet. Ale když jde o Rusy, o ruské občany, o bývalého dvojitého agenta a o jeho dceru, tak na ně klidně pustí chemickou látku a nechají je trpět. No oni o tom neví, oni jsou v komatu, oni o tom ani neví, co se s nima děje. Ale chápete to? To je to děsivé. Likvidace slovenské rasy, slovenského genomu. Oni chtějí proti Rusům použít jejich vlastní občany, které Britové otrávili. Proti vlastním občanům. Oni dokonce nemají ani tu odvahu, aby to udělali v tom smyslu, že by řekli, vy jste nám, vy zlí Rusové, vy jste nám otrávili naše britské občany. Ono by to dávalo dokonce více smyslu. Proto obrovské rozhořčení té husy Terezy Mayové, která by stála před tou televizní kamerou a říkala by, a vy jste nám otrávili naše britské občany a vy Rusové. To by dokonce dávalo mediální smysl, že zlí Rusové otrávili Brity. Ale tohleto je naprostá, to je fraška. Protože jediný, kdo byl poškozen v této kauze, jsou opět ruští občané. Sergej Skripal, jeho dcera Julia. Chápete? Takže oni nejenom, že oni se pokusí zabít nebo přizabít dva ruské občany, oni to ještě chtějí hodit na Ruskou federaci. To je něco neuvěřitelného. Ale
Bohužel mě to nepřekvapuje. Protože boj, který je veden proti Rusku, je veden proti slovanským národům. Západ, stejně jako byl rok 1938, když Západ zradil Československo, když Britové zradili, když Francouzi zradili, když Italové zradili, tak to je pouze model toho, co se děje dneska. Protože oni se dívají na Rusy a na Čechy a na Slováky a na Poláky jako na nějaké untermensch, na podlidi, kteří si vůbec nezaslouží jakoukoliv lítost nebo úctu, no to už vůbec ne, ale jakoukoliv lítost, že se jim něco stalo. Takže co se stalo nebo k čemu došlo, je, že namísto toho, aby Londýn se omluvil a řekl nebo poslal nějakou kondolenci, nebo no, to zatím ještě ne, ale aspoň nějakou omluvu, aby poslal třeba do Moskvy a řekl, nás to velmi mrzí, že na našem území, v našem hlavním městě došlo k útoku na vaše dva občany a my uděláme všechno pro to, abychom to vyšetřili, abychom našli pachatele a budeme rádi, když s námi budete na pátrání spolupracovat. No takhle by to přece mělo být správně za normální situace, ne? Je to tak. A co se děje místo toho? Místo toho je Rusko obviňováno, že zaútočilo plynem pomalu, že to je válečný akt, že zaútočilo plynem v Londýně, ale nemluví se o tom, že zaútočilo na dva ruské občany. Ruské občany, znovu to opakuji, to nejsou Britové, to jsou ruští občané. O tom se nemluví. Pouze se zdůrazňuje a akcentuje, že Ruská federace zaútočila plynem proti Velké Británii. Jako kdyby tam poslali bombardéry a začali tam schazovat plynové barely na Londýn. Jo? Jako kdyby to byl útok válečného činu nebo válečného aktu. A co mě teda opravdu jako nazvedlo, tak to je právě to vyhlášení Evropské rady ze včerejška, kdy se ministři zkrátka rozhodli podepsat nebo se usnesli na té rezoluci, že Rusko s největší pravděpodobností stojí za útokem v Salisbury. Most likely. Most likely is responsible. Takže ano, Rusko je s největší pravděpodobností zodpovědné za útok. Takovýhle slovník s největší pravděpodobností. To je jako kdyby někdo, jako kdybyste u soudu nebo soud, kdyby řekl, my vás odsuzujeme, já nevím, trestu smrti, protože s největší pravděpodobností jste asi vinen. Chápete? Jo, takhle. A co by řekla obhajoba? Obhajoba by řekla, ukažte nám důkaz. A soud by řekl, a my máme proti vám důkaz, ale my vám ho nemůžeme ukázat. Vy nám musíte věřit, že opravdu jste vinen. Vy nám to musíte věřit. Ale my vám ho nemůžeme poskytnout, ten vzorek. Nemůžeme vám důkaz poskytnout. A tím jste odsouzen. Hotovo, tečka, šmitec. Takže takovýmhle způsobem, když se chová Evropská unie, je naprosto zjevné, že nějaké plánování vzniku jakési suverénní nové Evropy je zatím momentálně v nedohlednu. Můžete být klidní. Naprosto můžete být klidní, protože z tohoto jasně vyplývá, že Američané drží pevně pod krkem celou Evropskou unii. No možná ne celou, ale většinu. Ještě pořád. A to není důvod k nějakému jásání. O tom jsme hovořili několikrát. Že buď je to teda ta budoucnost v podobě nové Evropy pod Berlínem, anebo pod americkými neokony. No a teď vidíme, jak to vypadá pod americkými neokony, když ovládají Evropu. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, abych jenom tady nesyčel svoje jedovaté sliny, abyste k tomu také něco řekl. Ale opravdu, já jsem si myslel, že oni, že eto debíli, to debíli, protože opravdu i v Evropské unii, i v té Evropské radě, je to debíli.
Protože jestliže dáte do rezoluce, že Russia is most likely responsible for this attack, že Rusko je z největší pravděpodobností zodpovědné za tento útok, tak to je takovej neuvěřitelný slovník, který možná pasuje do Švejka. Jako vtip, jako něco neuvěřitelného. Jenže podívejte se, ona je to realita. Takže ano, je to debíly, ale pozor, i debilové vás můžou připravit o vlastní život. I debilové. Protože tohleto opravdu není legrace. Dneska vypustí plyn na dva ruské občany a zítra ten daleko větší dávku toho plynu odpálí na Václavském náměstí. A pochcípají tam čeští občany. A zase půjdou nějaké průvody a budou říkat se zlí Rusové a tak dále a tak dále. Takže tohle to neberte ve smyslu toho, že toto je útok proti Rusům, to je útok proti slovanským národům. Dívejte se na to tímto, nebo touto metrikou. Oni, kdyby opravdu se jednalo o, řekněme, model vytvořený jako jakéhosi spiknutí proti Rusům, tak oni by zaútočili, nebo oni by to zinscenovali tak, aby zahynuli nebo aby zemřeli britští, skutečně britští občané. A žádní přistěhovalci, ne, skutečně Britové, pravověrní Britové, aby zemřeli. Kdyby to chtěli udělat jakoby proti Rusům, proti ruskému národu, ale ne. Oni nechtěli zaútočit na britský genom, na ten zdegenerovaný genom, nechtěli vůbec, ne. Oni zaútočili opět jenom na Rusy, na Slovany, na dva, v Salisbury. To znamená, že se od druhé světové války nic nezměnilo. Britové nadále usilují o likvidaci slovanstva, který stělesňuje, nebo slovanské kmeny stělesňuje a zaštiťuje dnes Ruská federace. Ale oni neměli, oni si nechtěli zašpinit ruce, že by toto aplikovali na britské občany. Nechtěli. Proč? Víte, z jakého důvodu? No z důvodu, že by to prasklo. Protože ono se může stát, že to praskne a někdo začne mluvit a řekne, bylo to zinscenované. No ale, jelikož to bylo zinscenované na ruských občanech, no tak nic se dít nebude, nic se nestane. Protože Rusové nemůžou nic. Ale kdyby to byli britští občané, no tak z největší pravděpodobnosti by britská vláda čelila obvinění z vlastizrady a z velezrady proti vlastnímu národu. A ono se to stát může, že to někdy v budoucnu unikne na veřejnost. Takže oni se pojistili, aby ten chemický útok byl proveden na cizí stát. Instrukce, kdyby to náhodou prasklo, my musíme být krytý. My musíme mít krytá záda. Takže jak to uděláme? Dobře, ten útok teda uděláme na cizince. Na cizí státní příslušníky. A na koho nejlépe? No na Rusy. A o to vymalováno. Takže já ti předám slovo, Vítku, aby si k tomu také něco řekl. Já se omlouvám, že jsem se takhle rozjel, ale opravdu já nemůžu akceptovat to, že jak mainstreamová média, tak i Evropská komise a rada ministrů dělá z občanů, nebo řekněme z evropských občanů a z občanů jednotlivých evropských zemí naprosté debily. Protože jestliže se přijme nějaká rezoluce, ve které se říká, že Rusko je z největší pravděpodobností zodpovědné za něco, tak je to naprostý a neuvěřitelný skandál. A především v situaci, kdy ten, kdo nejvíce obvinuje Londýn, nechce poskytnout aktivní bojový vzorek Ruské federaci, aby se mohlo k tomu, aby se Rusko mohlo k tomu vyjádřit. Takže Vítku, já ti předávám slovo. Děkuji, VK. Já se jenom zeptám pro kontrolu spojení. Martine, slyšíme se v pořádku, všechno funguje. Dobrý, můžete tak. Pokračovat. Slyšíme se teda všichni, VK, slyšíme se. Ano, slyšíme se výborně. Dobrý. No, já se připadám skoro, jak když jsem před 10, 20, 15 lety ještě byl na vysílačkách jako radioamatér a zkoušel jsem spojení, teď ten digitální svět je
Skoro stejný, ale budeme tady pokračovat, navážeme další, to potom záznamu třeba i vystříhneme. Ruský deník Novaja Gazeta přišel s informací, kdy byl v roce 1995 otráven bankéř Ivan Kivilidý, tehdy šéf Rosbusiness banky, tuším. A on byl otráven právě také látkou ze skupiny Novičok, která se, nebo New Choking, tedy, která se ještě v ruských laboratořích vyráběla prý tajně do roku 1994 a ještě se odvolávají v tom deníku Novaja Gazeta na profesora Leonida Rinka. Leonid Rink je doktor ekonomických věd a je to vlastně jeden z vynálezců té nebezpečné látky. A ten Leonid Rink v rozhovoru pro RIA Novosti, pro agenturu RIA Novosti uvedl, že Novičok není látka, ale celý systém použití chemických zbraní tohoto typu, který se v Sovětském svazu označoval jako Novičok 5. A v 90. letech se ten Novičok mohl dostat mimo kontrolu, protože mnoho vědců v Rusku tehdy v těch 90. letech nedostávalo výplatu, že jo, a prostě chtěli si přivydělat a živili se prodejem těchto jedů, mimochodem i Čečencům třeba a tak dále. Tak mohli bychom v tomhle hledat třeba nějakou stopu, jak se ten jed mohl dostat právě až do Británie, kdy se prostě v 90. letech rozprodávaly ty jedy a různými cestami se dostávaly třeba i do britských laboratoří, pokud by to mělo nějakou souvislost, protože já když jsem si zdrojoval i začátky toho příběhu, protože já když něco zajímavého slyším, tak si dělám poznámky, výpisy z toho, strukturuju si to a tak dále do určitých jakoby tematických okruhů a mám tady poznačeno a přímo tu informaci jsem si i ověřoval, že toho 4. nebo 5. března, kdy to začínalo v tu neděli ráno, kdy byly objeveni, tak tady bylo uvedeno i v mainstreamu, bylo to na ČRO+, mimochodem Český rozhlas plus, že jak Sergej Skripal, tak i Julia Skripalová byli objeveni na lavičce v parku před nákupním střediskem v tom Salisbury. Načež o pár dní později prý jakýsi policajt je objevil v bytě, kdy paní Julia Skripalová jela za svým otcem z letiště a on už tam byl nalezen bezvědomí a ona v podstatě taky se toho nadechla a taky upadla do bezvědomí, do komatu. Což tam je ta technika, ta mechanika jiná, protože jestliže on byl v rámci 15 vteřin, jak se to tam psali, duším na Aeronetu, že byl v 15 vteřin, to začalo působit a jí to začalo působit později, pokud měla tu látku na volantu, že jo, nebo tak nějak, jo, jakým způsobem to je, takže pozdější zprávy o několik dní později už tvrdili, že to nebylo na lavičce v parku před nákupním centrem v tom Salisbury, ale už to bylo u nich doma a objevil je policajt, což taky jako jak policajt najednou, jako jo, že dostane nějaké vnuknutí policajt, že najednou si usmyslí, že tady v tom bytě, v těch, já nevím, 30-40 bytů v nějakém baráku, že zrovna tam bych, když tam půjdu, tak tam naleznu bezvědomí nějaké dva lidi, jo, což už taky samo o sobě je docela zajímavé. Tak jak to tady bylo, ten začátek, protože tam se to všechno rozchází. No ano, to je přesně jako 11. září 2001. Přesně, to je úplně to samé, jako přes kopírák. To znamená, jsou to takzvané díry nebo trhliny v informačním poli. Uh-huh. Jo, je to typický projev spiknutí, konspirace. Protože tyhle spiknutí, tyhle ty konspirace jsou většinou tak komplexní, že není možné zaručit, že nenastanou procesní chyby, nebo které potom takzvaně vyústí v nekonzistenci oficiálního příběhu. To například nastalo v případě havárie, nebo ne havárie, ale údajného naražení letadla do zdi Pentagonu. A ten příběh byl chybný a špatný v tom, že unikly na veřejnost záběry ještě před zhroucením onoho křídla té zdi Pentagonu, kde bylo vidět, že ve zdi je pouze díra, která má průměr 1 metr. A po stranách té díry jsou normálně zasklená okna, která vůbec nejsou ani rozsypaná. Kde jsou křídla, kde jsou motorové gondoly, kde jsou sedačky, kde je mimochodem a dokonce je nepoškozené i v okno nad tou dírou. Ano, A co odsaz letadla, který je vysoký přes 11 metrů u Boeingu? Ten odsaz, jako myslím, jako odsaz ve smyslu, no, toho kormidla zadního, vysokého. Kde je?
Jak to, že se nerozbilo okno, kdyby tam to letadlo zahučelo? Takže to jsou právě ty díry v tom informačním poli, které ukazují na spiknutí. To samé, jako když redaktorka opět během 11. září měla proslov a měla přenos, redaktorka BBC, a mluvila o tom, že v New Yorku spadla budova WT7, Solomon's Building, a přitom ona, když o tom hlásila a povídala o tom, tak vzadu ta budova ještě za ní stála v přímém přenosu. Ona se zhroutila, ta budova, až o 11 minut později. To znamená, že opět díra ve scénáři, špatná synchronizace scénáře daného spiknutí. No a tohle to je něco podobného. Oni zjistili během té akce, že někde je nějaká chyba. To znamená, někde v tom scénáři nastala chyba, nastal problém. Z nějakého důvodu se změnilo potom během celého procesu informační pole a najednou už se nemluvilo o lavičce a najednou už se mluví o domě, že v domě ano, někde proběhl útok a tak dále a tak dále. Najednou se prostě lavička, z lavičky se najednou stal dům v Salisbury. Jo? Najednou, z lavičky. A najednou místo, řekněme, nějakého umření někde nebo zasažení někde na lavičce, najednou je úplně jiný příběh, že to bylo někde v autě a že ona jela autem a že to přivezla k domu Sergeje Skripala a že jakoby přivezla tu nákazu sebou do toho domu. A když tam přišel, zase opět, z jakého důvodu tam přišel policista, z jakého důvodu, to také zatím není jasné. No tak skolaboval po nějakých 4-5 minutách. Takže sami vidíte, že Britové, je to debíli, můžete říkat Britové, je to debíli, protože oni nedokážou zorganizovat ani takovýhle spiknutí, ani, a to je přitom ve srovnání s 11. zářím, to je naprosto amatérské. Ale oni Britové, oni, to je národ, který je už dávno zdegenerovaný, a podívejte se jenom, co oni si nechali udělat s vlastním národem, s vlastní zemí. Mluvili jsme o tom minule, nebudeme to opakovat, ale země, která si nechá rozvrátit vlastní města přivandrovalci, cizinci, kteří vytěsňují původní obyvatele z jednotlivých čtvrtí. Britové utíkají z těch get muslimských a pákistánských get, kde Pakos, takzvaný Pakos, de facto vytvářejí nový Pákistán nebo Britanistán z původní země nebo z původního království Albionu, tak člověka ani nepřekvapí, že oni nemají ani zájem o veřejný proces nebo o veřejnou správu věcí veřejných a klidně si tam zvolí do svého čela Pákistánce, aby jim dělal starostu Londýna. A právě a nejhorší na tom je, že Britům už to ani nevadí. Protože když se vzpomeneme na Brexit, tak co bylo hlavním signálem a impulzem k Brexitu? To je dost hrozivé. Mě to přímo děsí, ale když se dneska zeptáte, co bylo hlavním impulzem Britů, kteří hlasovali pro Brexit mimochodem, když se jich zeptáte, co bylo hlavním impulzem... Polský instalatér. Oni řeknou, že je to nelegální, že je to kvůli kradení pracovních příležitostí ze strany východoevropských gastarbeiterů. Přesně, no. To je ta tragédie. Na západě, nebo takto ne na západě, ale v zemích ve střední Evropě a ve východní Evropě si lidé myslí, že Brexit, že to bylo povstání Britů proti migrantům. No to vůbec nebylo proti migrantům. To nebylo proti Pakos, proti Pákistáncům, kterých tam mají Británii přes 9 milionů už. To bylo kvůli polským instalatérům, proti českým uchlízečkám, proti slovenským opérkám, které tam se starají o malé děti v rodinách. Teď jsem zrovna četl článek, že slovenské holky, že jich je už asi 22 000 v Británii a že jsou nejpočetnější
zemí nebo pocházejí vlastně, nebo jsou nejpočetnějším zástupcem vlastně ze zemí, které se starají o malé děti. Jo, to jsou ty opérky, které pomáhají v těch rodinách. No, takže Slováci nebo slovenské holky na prvním místě. A Britové kvůli tomu vyvolali Brexit. Protože mají pocit, že tyhle ty ubohé a mizerně placené práce, které oni Britové by v životě nikdy nedělali, takže jim to nějak bere jejich důstojnost. Že to Britům bere pracovní příležitost. Tohle to oni si myslí. Já říkám Britové, je to debili. Protože tu práci oni by nikdy nedělali. Vůbec nikdy. Protože kdo by tam pracoval s vysměšné platy, které tam berou tihleti takzvaní gastarbeiteri z východu. Nikdo jiný by tam nepracoval. Nikdo z těch takzvaných Britů, z těch, s tou jejich modrou krví, nikdo by nepracoval. Takže tohle je na tomu nejsmutnější, že ta degenerace toho národa dochází takových rozměrů, že oni už nedokážou v podstatě ani zachránit svůj národ, protože jejich národ je rozebírán de facto v reálném čase, přímo jim před očima, jim cizí národnosti a hlavně tedy islamisté a muslimové jim rozebírají vlastní národ. A jediný, kdo tam rozhoduje, nebo když někde oni chtějí proti někomu zaútočit, tak je to Rusko. Je to Rusko, které jako jediné má de facto základní principy globalizace a multikulturalismu jako jediná země široko daleko vyřešené. Podívejte se, já jsem o tom psal dneska článek, poslední článek, se na něj můžete podívat. Rusko je jakýmsi prvním prvomodelem nebo protomodelem globalizace, protože Rusko je nejglobalizovanější stát na světě. Tam je tolik různých etnik, tolik národností jako v žádné jiné zemi na světě. V Rusku jsou tam Eskimáci, Tataři, Evropani, Asiati, všechny národnosti. Více než 300 etnických národností, různých etnických odrůd, abych tak řekl. Prostě Rusko. Prostě globalizací skrz, naskrz prolezlá země. No a podívejte se, a jsou tam nějaké problémy, jsou tam nějaké teroristické útoky, nebo jsou tam situace, že by, já nevím, nějaký Pákistánci tam někde někoho ovládali a někoho vytlačovali? No, není. Proč? No, protože v Rusku je silné centrální řízení. A bylo tam vždycky. Takže proto může multikulturalismus, když to tak řeknu, fungovat v Rusku. No ale proč nefunguje v jiných zemích? No protože ve všech jiných zemích nemají gosudára, nemají vladaře, který by dokázal, řekněme, onen multikulturalismus právně omezit. Takovým způsobem, aby určité skupiny etnik nebo lidí neohrožovaly etnika jiná na daném prostoru, na daném území. A tohleto západní země nemají zvládnuté. Žádná západní země nemá zvládnutou globalizaci. Nemá zvládnutou migraci. A dokonce ani tady Německo nezvládá. A někdo by řekl, když je Německo nejbohatší zemí široko daleko, tak proč má tady takové problémy s migranty? No, protože peníze nejsou všechno. Protože k tomu, abyste zvládli migraci, musíte mít silné centrální vedení. No a pokud máte slabé vedení, vedení, které je pod kontrolou cizích elit, které se snaží rozbít Evropskou unii, rovná se snaží se rozbít a udržet dole u země, u podlahy Berlín, aby nemohl vzrůst a aby nemohl přebírat iniciativu a vytvářet onen projekt Nové Evropy, no tak to znamená, že i Evropa je odsouzená k onomu destrukčnímu procesu, který momentálně probíhá ve Velké Británii a který probíhá ve Švédsku a v dalších muslimizovaných zemích. No, tak to vůbec není nic veselého, ale
Já opravdu si myslím, že co se týče vlastně chemických látek a vůbec jejich použití a tak dále a tak dále, tak my jasně vidíme, že stopy, které by vedly do jakéhokoliv nebo by jenom náznakem ukazovaly na některého ze současných spojenců Velké Británie v rámci NATO, tak je naprosto nežádoucí, to je jasné, že z toho důvodu Britové nechtějí poskytnout žádný vzorek a celé je to jenom šaškárna, která povede k tomu, že možná z nějakého, v nějaké chvíli, že poskytnou třeba nějaký krevní vzorek, ale ten vlastně neurčí naprosto vůbec nic, respektive nedokáže vyšetřovatele dovést k výrobci dané substance. Tak fajn, tak já myslím, že máme 8 hodinu, budeme končit. My se ještě jednou omlouváme za technické problémy způsobené možným výpadkem spojení, které tady vypadlo jenom na pár sekund a potom vypadával MP3 stream, ale ten záznam bude dochovaný v celku, v celé formě, takže ze záznamu to bude kompletní. My tam potom vystříhneme to naše pátrání, jestli tady jsme byli v rádiu nebo ne. Takže Martine, dáme si pauzu asi AVK na asi 2 písničky a potom budeme pokračovat. Nachystané. 2 písničky. Výborně, 2 písničky, takže to dělá. No, dělá to asi 9 minut. OK, dobro, v pohodě. Jdeme na to. Super. Pravda na Hradě Čín. Neskreslené informování veřejnosti stranící vám. Má vláda lidé se k tobě navrátila. Pravidelné informování veřejnosti o událostech zahraničí, které mají přímý dopad na naši společnost a jsou ignorované mainstreamovými médii. Otevřená diskuze o tabuizovaných a cenzurovaných tématech. Posloucháte Svobodný vysílač. Tak, jdeme na to. Uvidíme, jestli jsou pánové na chystání. Ano, já tu jsem, Martine, zdravím všechny. Výborně. No, slyším, že jsem výborně. Super. Tak, jdeme na druhou hodinku. Super, paráda. Já bych jenom VK navázal možná i z části na minulý pořád, minulý pátek, kdy jsme se bavili o tom, že okno v rámci různé změny vládní konfigurace nebo strategie ohledně přeměny vlády na Slovensku se zavřelo nominací Angely Merkelové, respektive ustanovením Angely Merkelové coby kancléřky Německé spolkové republiky. A ty jsi v minulém vstupu uvedl, že jak Američané, respektive na, že na, jak bych to řekl, na britském případě otravou jedu Sergeje Skripala lze demonstrovat, jakým způsobem američtí neokonové drží Evropu by the balls. Já nevím, jak si to mám překládat do slova, řekněme pod krkem. Tak, pod krkem. A teď se tě chci zeptat, jestli to má v podstatě i ten přesah na Slovensko, i jestli to můžeme projektovat i na přeměnu vlády, protože tady se jedná o Andreje Kisku, který poprvé neakceptoval vládu Petra Pellegriniho, který jmenoval, akceptoval ji až po druhé. Byly tam náznaky porušení ústavy z jeho strany, ze strany Andreje Kisky. Jak jsme se bavili o tom, že mírní tu situaci Andreje Kiska právě po nominaci, po ustanovení nebo nastolení Angely Merkelové kancléřkou Německé spolkové republiky, tak teď tam byly nějaké, řekněme, rošády kolem ministra vnitra, nebo funkci ministra vnitra teď bude vykonávat bývalý ministr zdravotnictví, to jak v Kocourkově, kde je kozel zahradníkem, ale to je tak jako vedlejší. Myslíš, že to má nějaký přesah i teď v rámci těch neokonů a jak drží v podstatě tu Evropu za pod krkem v rámci britského případu? Má. Je to jednoduché, protože Kiska musel ukázat americkým páníčkům, že není odepsaný. Že má ještě nějakou sílu, že dokáže kopnout do toho vozejku s tím haraburdím a že dokáže si ještě v podstatě něco prosadit v tom svém omezeném manévrovacím prostoru, který má. Takže samozřejmě, že tam je jasný přesah. To nebyl signál vyslaný do slovenských médií. To byl vzkaz vyslaný americkým páníčkům na velvyslanectví v Bratislavě na Americká, aby viděli, že Andrej Kiska ještě má nějakou sílu, že se nebojí něčeho, no tak ukázal na jedno jméno mladého pana Ráže a že to se mu nelíbí a aby teda jako ukázal, a já vám to neschválím, dokud vy tam nedáte nějaké jiné jméno, ale ono to je prostě hra, to je prostě vláda Roberta Fica.
Vláda Petra Pellegriniho je vláda Roberta Fica. S tím rozdílem, že Robert Fico nasadil místo sebe Petra Pellegriniho. To je celé. No a to je tragédie pro Andreje Kisku. Takže on musel aspoň nějaký symbol vyslat, musel aspoň ukázat americkým páníčkům, že něco, že si odváží jenom tak jako kopnout do té politické káry, aby dal o sobě vědět, že je přece jenom má ještě nějaké to slovo v tom spackaném, já říkám, už ani ne slovenském, říkám jenom bratislavském Majdanu. V tom spackaném bratislavském Majdanu, který skončil fiaskem, naštěstí tedy pro Slováky. A samozřejmě, že George Sere, že z toho úplně, úplně na prášky, ale víte, život jde dál, situace jakoby dojde nějakého rozuzlení, ale Andrej Kiska má ještě před sebou jeden rok. Ještě myslím rok svého politického angažmá. Takže on nechce vlastně jenom jakoby dosloužit svůj prezidentský mandát, takže musel ukázat americkým páničkům, že se nebojí. No jim to nic neřeší, Američanům to neřeší, že Robert Fico bude dál ovládat zahraniční politiku Bratislavy. To jim neřeší vůbec nic. To je výsledek, který se nepočítá. To je de facto, je to de facto, dalo by se říct, jakoby degradace ligového utkání na obyčejný přátelský zápas, který navíc Soros prohrál. A americké elity prohrály. Takže když prohrajete v lize, je to nějaké, ale když prohrajete v přáteláku, tak to ukazuje, že nemáte vůbec teda v pořádku svůj vlastní manšaft. No a ten manšaft nedokázal zkrátka vyvolat na Slovensku předčasné volby. Otázkou je, jestli přijde změna trenéra, přijedou na Slovensko jiní poradci a pokusí se třeba něco s tím udělat a vyvolat další předčasné volby nebo pokus o předčasné volby nějakou další demonstrací nebo nějakým dalším skandálem, ale tohleto momentálně ten zápas dopadl způsobem, že ten trenér na té lavičce už dokázal udělat jenom jednu věc a že se vydupal výměnu hráče na poli, na poslední dvě minuty zápasu, když už je všechno rozhodnuto. Jasně. Jo, takhle obrazně řečeno. Ale nic jiného to neznamená. A nezajišťuje to, že Andrej Kiska bude mít podporu pro svoje znovuzvolení. Tam není jisté, jestli on bude kandidovat, jestli ano nebo ne, ale tam jde o peníze. A pokud se ukáže, že Andrej Kiska tohle to nezvládnul, tak nemusí dostat podporu pro pokus o druhý mandát. Jo? Nemusí. Tohleto je, protože tady už se vůbec ani nehraje o nějaké předčasné volby. Tady se hraje Kiskovi o jeho druhé volební období. Jestli bude mít vůbec podporu, rovná se finanční podporu, pro to, aby mohl kandidovat po druhé. Jo? Takže hraje se o hodně a to, že druhý pokus vyšel okamžitě, to znamená místo pana Ráže je tam teď nový, nevím, teď si nepamatuju jeho jméno, ministra vnitra. Zkrátka jako druhý pokus už vyšel, takže vláda bude jmenovaná, nebo už byla jmenovaná. Takže z tohoto důvodu zkrátka bratislavský Majdan skončil takovým způsobem, jakým skončil, já říkám zaplať pánbu. No a je to samozřejmě velké strategické poziční vítězství Roberta Fica. Protože tahle kauza opravdu ublížila preferencím Smeru. To je vidět i v těch průzkumech. No ale do voleb je ještě dlouhá doba. Do řádných voleb na Slovensku, myslím, 2 roky nebo roka půl. A to je dlouhá doba na stabilizaci Smeru a na, řekněme, uklidnění situace. Nicméně z těch reakcí slovenského mainstreamu je vidět, že tam jsou úplně vztekem bez sebe. Šéfredaktorka SME Beata Balogová hned vydala několik plivacích komentářů, že tímhletím to nekončí. To byl ten článek, který vyšel hned po jmenování vlády. Tím to nekončí. Takže vidíte, že nespokojenost je nejenom, řekněme, na straně páníčku Andreje Kisky, ale i páníčkové, kteří stojí za slovenským mainstreamem.
to je opět stejný zdroj, stejné mocenské napojení, takže ani tam není spokojenost. A nikdo si nemůže myslet, že slovenský Majdan nebo bratislavský Majdan, že proběhl jenom tak z ničeho nic, že najednou ty plakáty s cizojazyčnými nápisy, že se vykouzlili tak nějak jako sami. Že ti lidé, kteří byli ubytováni v bratislavských hotelech, že tam přijeli na vlastní náklady v těch desítkách autobusů svolávaných se z celého Slovenska. Jistě, že ne, to někdo musel platit a musel to někdo organizovat, ale já jako si myslím, že tohle to všechno ukazuje pouze na to, že ten příběh je momentálně uzavřen a uvidíme, co přijde v nejbližších dnech a týdnech, protože jakákoliv chyba této přechodné vlády bude okamžitě využita k dalším a dalším nepokojům a demonstracím. Takže tímhletím já bych to ukončil a předal bych tě slovo, Vítku. Podíváme se dál do další země, kde také panoval Majdan a který se na rozdíl od Slovenska povedl, a to je Ukrajina, a to je Kyjev. A to je zatčení Nadi Savčenkové. Ale ještě předtím, i když tohle je aktualita, tohle je žavá aktualita, tak bych se podíval i na další aktualitu, která možná zapadla v takovém tom informačním mediálním šumu. A je to docela zajímavé, protože my jsme tady narazili v některém z našich minulých pořadů na zmínku o NH-17, o letu NH-17, ohledně Boeingu, který byl sestřelen nad Ukrajinou v roce 2014. Ale bývalý pilot Vladislav Vološin z Ukrajiny, který byl jedním z podezřelých v případě sestřelení malajského Boeingu na Ukrajině, prý spáchal sebevraždu v ukrajinském Nikolajevu. O co šlo? V prosinci 2014 se objevila informace, že ukrajinský SU-25, ten letoun SU-25, v den havárie toho Boeingu, kdy ho sestřelili, tak ten letoun SU-25 vzlétl s raketami vzduch-vzduch, ale vrátil se bez munice, vrátil se bez nich. A pilot Vladislav Vološin byl velmi vystrašený tehdy. No budeť by ne, protože to by naznačovalo, že letoun SU-25 ukrajinské vlády Petra Porošenka vyletěl s raketami vzduch-vzduch a vrátil se bez nich. A bylo to přesně v ten den havárie tohoto letu NH-17 Boeingu, který byl sestřelen nad Ukrajinou. Rusko navrhovalo podrobit toho pilota Vladislava Vološina testům na detektoru lži, ale Ukrajina ten návrh Ruska odmítla. To je něco jako podobného, jako s těmi důkazy Velké Británie také odmítají. To je úplně stejný. No, přesně, ale ona potvrdila, totiž Ukrajina potvrdila, že v ukrajinské vládě byl takový pilot, nebo je takový pilot Vladislav Vološin, ale v den katastrofy Boeingu byl podle ukrajinské vlády na zemi, armády na zemi, ale najednou záhadně spáchal sebevraždu na Ukrajině. Tak co z toho můžeme číst? No, tohleto, teď se pouštíme na led určitých spekulací, které jsou trochu vzdáleny tomu, co třeba probíhá právě v Londýně v Salisbury. Protože tam to opravdu spekulace nejsou, tam opravdu vidíme natvrdo, že ten příběh je celý sfingovaný a celé je to provokace. Nicméně tady v tomto případě je, to už tak není tak jednoznačné, protože situace v ukrajinské armádě je naprosto tragická, tristní. Vojáci tam nedostávají výplaty, mají rodiny, mají děti a nemají co jíst. A rozpadají se manželství. Tohle je obrovský problém, dostáváme to, že do redakce informace z Ukrajiny máme, ale není čas o tady těch věcech psát, protože my jsme museli mít 10 rukou a 100 zaměstnanců, aby jsme všechno zvládali. Ale tohleto já bych nedával, nebo nemusí nutně to mít souvislost s letem MH17, může jít zkrátka o vyústění tragické sociální situace. Protože sebevraždy důstojníků v ukrajinské armádě běží jako na běžícím pásu. Jenom za minulý rok, za rok 2017, spáchalo v ukrajinské armádě sebevraždu 118 důstojníků ukrajinské armády. 118 služební zbraní. To je informace ruské armády z ruských médií. 118 důstojníků. No, nejsou u toho žádné podrobnosti ve smyslu toho, z jakých důvodů, ale všechno sociální situace. Rozpadnutí manželství, protože když tři čtvrtě roku, tam jsou případy, nepřinesete domů výplatu a hrozí vám vystěhování
rozpadne se vám rodina, no tak manželka na to nečeká, až budete na, někde na ulici, ale odstěhuje se s dětma, já nevím, za rodiči a požádá o rozvod a tak dále a tak dále. No a lidé, kteří jsou třeba rodinní, nebo vojáci, kteří jsou jako rodinní typy, abych tak řekl, no tak si zakládají na rodině. Všechno je pro ně důležitější, nebo takhle, nic není tak důležitějšího jako rodina. No a právě na Ukrajině je, řekněme, význam rodiny pořád ještě silný. No protože Ukrajina je slovanský národ, je to, řekněme, ten systém onoho, řekněme, slovanského rodinného domu, jak oni tomu říkají, to znamená upřednostňování těch priorit v rodině, v rámci rodiny. Takže tam, když se rozpadne rodina, tak je to bráno úplně jinak, než třeba na, když se rozpadne rodina někde, já nevím, na západě. Že na západě už jsou jiné hodnoty. Na západě máte třeba hodnotu vystudovat školu a potom, já nevím, dosáhnout úrovně nějakého politika nebo nějakého bankéře a rodina, když potřebujete rodinu, tak si seženete někde nějakého černouška. Jo, si ho koupíte někde na internetu. No, jasně. Můžete si koupit no na eBay ne, na Darknetu se kupují děti z Rumunska, z Bulharska za 2 bitcoiny, za 3 bitcoiny si jasně. Můžete koupit dítě do 6 měsíců a tak dále. A chápete, a takzvaně, když chcete, to znamená, přístup k rodině už je úplně někde jiný. Je to něco jako benefit života. Benefit. To znamená, máte barák, máte kariéru, máte auto, máte Lambo, máte tohleto, máte všechno, máte psa. No a co ještě nemáte? No ještě nemáme dítě, ještě nemáme rodinu. Já mám jenom nějaký štětky, se kterýma chodím, jo, nebo tady to, a nemám vůbec manželku a já bych si mohl udělat rodinu, to vás tak napadne, já bych si mohl udělat rodinu, že bych tady to a nějaký dítě, takže řešíte to de facto jako spotřební zboží. Pořídit, ono se říká pořídit si dítě, že jo? To je hrozný. Ano, pořídit si dítě, to jsem taky slyšel teď poslední velmi častokrát. Slovo pořídit si dítě, no prosím vás, tohleto, když někdo řekne, no tak to je, ale tolikrát už jsem to slyšel, tohleto, pořídit si dítě. Ano, jako, říká, jako pořídíme si do bytu, pořídíme si novou sedačku, pořídíme si mixer, pořídíme si televizi, no a pořídíme si psa, to bych tak ještě bral, a pořídit si malé, pořídíme si baby. Jo, baby, pořídíme si baby. No to je něco neuvěřitelného. No. Takže, ale chápete, na Ukrajině tohleto je jinak. To možná, nevím tedy kdo, myslím si, že někteří naši posluchači asi ano, jsou nebo byli někdy v kontaktu třeba s Ukrajinci v České republice, na stavbách hodně pracují. Tak pokud jste někdy poznali Ukrajince, tak víte, že jsou to hodně rodinný typy. Že pro rodinu a tohleto, samozřejmě, že ne všichni, že to nelze generalizovat a takhle, ale de facto v jakých podmínkách třeba pracují Ukrajinci v České republice a všechno posílají domů rodině, to je neuvěřitelné. Takže ten, řekněme, postoj k rodině je opravdu velmi, velmi silný, no a pokud se vám třeba rozpadne, já nevím, manželství, anebo nějak máte přítelkyni a vypadá to, že se budete ženit a ono z toho se jde kvůli tomu, že přestanete být dobrou partií, pokud jste například pilot, jako byl v případě tady toho pana Vološina, jste pilot, tak teoreticky někdo by řekl, on je voják, to znamená státní zaměstnanec, ten bude mít státní výsluhy, to je dobrá partie a navíc je pilot, no tak to je skvělá partie. No a vy najednou zjistíte jako rodič své dcery, že ono to vůbec tak růžové není. Že tenhle ten pilot už nedostal třeba 3/4 roku, nedostal výplatu. A hrozí mu, já nevím, vypovězení z bytu a nemá na jídlo a třeba je zadlužený kvůli tomu. Jakože ne třeba, ale určitě. Takže a co udělá? No, nezvládne to psychické, zastřelí se. Takže já bych tohleto přímo nepřiváděl do té roviny, že to je kvůli, že po 3 letech nebo po kolika, po 4 dokonce, nebo 3,5, no, tak nějak zhruba 3 a něco, že najednou mu něco dojde do hlavy a řekne si, já se radši zastřelím, protože tenkrát jsem ztratil 2 rakety vzduch-vzduch. Nemusí to být zrovna tenhle ten případ. Ne, já myslím, že to spíš za něj udělal někdo jiný, třeba víš, že chtěl mluvit. Já vím, jako je to takhle,
Je to dokonce možný, že třeba to bylo i třeba tak, že kvůli, řekněme, finanční situaci mohl třeba říct, že vy, když třeba mi nezaplatíte, já nevím, dlužné nějaké mzdy, tak já tohleto prodám, ten příběh prodám třeba ruským médiím, jo, za nějaké peníze. Ale jak říkám, tady už spekulujeme. To jsou spekulace, jako jo, to jasně. Z jakého důvodu, protože pokud někde nezanechal nějaký dopis na rozloučenou, já nevím, já jsem to úplně tak nesledoval, tak tam třeba něco by bylo napsáno, že z jakého důvodu, proč a co, ale chápete. Situace v ukrajinské armádě, když se vám tam zabíjí a 118 důstojníků vám v armádě, i když ukrajinská armáda je obrovská, tak když vám spáchají sebevraždu, no tak asi všechno úplně není v sociální sféře, řekněme, důstojníků ukrajinské armády asi není úplně v pořádku. Protože to se tak jako říká, že když ve chvíli, kdy vám důstojníci začnou přikládat pistole k hlavám, tak je konec s armádou. To se říkalo za války, že ve chvíli, kdy důstojníci začínají střílet, tak je konec. A to bylo i v tom filmu, že vojáci vlastně byli v tom obklíčení, teď si nemůžu vzpomenout na název toho filmu, ruský film, válečný. A němečtí důstojníci tam prostě byli a vojáci tam byli v těch okopech a teď jako pořád se jako dívali takhle dozadu. A podávali si mezi sebou zprávy a už se zastřelil? Ještě ne. Ještě se radí s dalšíma oficírama v bunkru. Takže vojáci posuzovali Wehrmachtu, jako vojáci Wehrmachtu, posuzovali situaci podle toho, jestli se zastřelil jejich velicí důstojník. Když jo, tak to znamenalo, aha, konec, opouštíme zákupy, je to jasný, je to ztracený. No a to je tragédie. Jako můžete se na to dívat, je to jenom historický film, je to třeba jako nějaký popis skutečnosti, ale když se to stane a děje se to opravdu v reálu, kdy dneska v roce 2017 nebo minulý rok to bylo za rok 2017, když v této chvíli a v této době vám v době míru navíc, tam neprobíhá válka na celé Ukrajině, tam je pouze stav jakéhosi bojové nálady na východní Ukrajině, ale to je malá část území. Ale když vám tolikle důstojníků spáchá sebevraždu, no tak to znamená, že asi něco je fakt špatného v té armádě a když se nejedná o válečné, řekněme, útrapy, no tak důvod těm sebevraždám je někde úplně jinde. No a jaké to můžou být důvody? No většinou rozpad manželství kvůli, řekněme, neutěšené sociální, respektive rovná se finanční situaci. Otců, to znamená živitelů rodin. Pokud důstojník a víme určitě všichni, že na Ukrajině vládne patriarchát, to znamená, řekněme, že muži jsou hlavami rodiny, na západě je to třeba úplně jinak, ale tam musí muž, na Ukrajině se muž musí postarat o ženu a o děti. Takhle je to tam nastavené. Žena nemusí vůbec pracovat, respektive ani není žádoucí, aby pracovala. I když i dneska už na Ukrajině se to hodně mění, hlavně třeba, řekněme, z dob jakoby proplouvají a dostávají se na Ukrajinu západní, řekněme, moresy a západní styl života, ale hlavně na venkově a na malých městech na Ukrajině je prostě takový ten jakoby zvyk, že žena má být doma s dítětem a muž je ten, který vydělává peníze. A pokud je to takhle nastavené třeba i u armády, u důstojníků, no tak to je potom tragédie, když důstojník nemá na uživení vlastní rodiny. Jak říkám, tohleto vidíme, co dopadlo nebo jakým způsobem nebo co vyprodukoval Majdan prosinec 2013, leden 2014. Ukrajina rozvrácená, důstojníci tam páchají sebevraždy a chápete, dokonce jsou na tom už tak zoufalým způsobem na tom špatně, že jedinou hrdinku, kterou tam mají, kterou v poslední době vyznamenali, tak ji právě včera zatkli a označili ji za ruskou agentku. Jo? Naďu Savčenkovou. To je něco neuvěřitelného. To je rozpad národa. Já doufám, že tohleto se nikdy neokopíruje do České republiky a nikam do žádné jiné země. To je rozpad. To je situace, vidíte, co se stane, když necháte
ulici rozhodovat o tom, aby měnila, řekněme, procesy v zemi. Když, protože každá revoluce požírá své děti. A podívejte se, tohle je výsledek. To znamená, Američané se snaží nějakým způsobem kontrolovat chod kyjevské chunty. Nějak se to daří, nějak se to nedaří. Napůl ano, napůl ne. Víme, že Ukrajina neměla jiné řešení v rámci plynové krize ve vztahu s Ruskem na jiné řešení, než je na transfer plynu tady odtud z Německa přes Českou republiku a Slovensko zpátky na Ukrajinu, přičemž Německo bude doplácet ten, řekněme, finanční rozdíl mezi tím, co bylo dotováno pro Ukrajinu a tím, jaké jsou skutečné tržní ceny ruského plynu. Takže to bude jakoby dotovat Evropská unie, nebo tady přímo Německo. To už je v podstatě jedno, ale Američané zkrátka budou používat všechny nástroje k tomu, aby si udrželi aspoň řekněme v té vojenské oblasti tu svoji kontrolu, to znamená kontrolu nad generálními štáby, nad oblastí bezpečnosti, no ale postupně se budou snažit ovládnout i jednotlivé civilní zahraniční politiky vlád jednotlivých zemí. No a to právě vidíme, jak to dopadne, když přijde Rada ministrů evropských zemí a oni ze sebe vypotí takovou rezoluci a takovou deklaraci, kde se hovoří o tom, že Rusko s největší pravděpodobností je zodpovědné za plynový útok v Salisbury. To potom se jenom na to díváte a říkáte si, to snad není možný, to se dívám na nějakou veselou hru, na nějakou frašku, ale ne, není to fraška, je to realita. Je to obrovská škola dnešní reality, kdy vlastní politici vlastních zemí, národních zemí dělají neuvěřitelná rozhodnutí, které by neudělali ani žáci základní školy. Protože i na těch školách se učí ty děti, že nějaké rozsudky a odsudky je možné dělat až na základě teda nějakých důkazů. Dokonce i ve školách se to děti učí v hodinách matematiky, že výsledek je pravdivý až teprve tehdy, když provedete zkoušku. Jo, až máte příklad, máte rovnici, až provedete zkoušku, tak teprve potom máte ten příklad správně. Ale tohle to už jako kdyby se vůbec jako nekopírovalo do dospělosti. Jako kdyby lidé už dneska jenom by stačilo ukázat nebo zapnout televizi, kde vystoupí hysterická Tereza Mayová a řekne, a bylo to Rusko. A z největší pravděpodobností to bylo Rusko. A najednou to všichni začnou popouškovat, všichni to začnou opakovat. A aby toho nebylo málo, tak oni ještě navíc udělají schůzku a řeknou a napíšou, že z největší pravděpodobností Rusko je zodpovědno za plynový útok v Salisbury. Jako kdyby se vůbec nestydili. To je jako kdybyste měli profesora fyziky a on by řekl, a tady ta rovnice z největší pravděpodobností je pravdivá. A vy žáci tomu musíte věřit. Protože to říkám já. A nebo protože to říká Tereza Mayová. V televizním vystoupení včera večer to říkal. A protože to říkala, tak je to pravda. Takže takovýmhle způsobem je degradováno kritické myšlení obyvatel Evropské unie k naprostému nepoznání. Já opravdu k tomu nemám slov. Já jsem si myslel lecos, ale že jsou opravdu takový debíly i v Evropské komisi, to jsem opravdu netušil. Protože tohleto ukazuje pouze na to, že jim už je úplně jedno, co si lidé s kritickým myšlením budou o nich myslet. A já vím, proč jim to jedno. No, protože procesy už jsou nastavené. A oni, ti politici, už s tím nemůžou nic dělat. To je jako kdyby na vás padala, já nevím, z nějakého jeřábu Tatrovka a vy byste měli nohy zalité v betonu a nemohli jste se pohnout z místa, abyste před ní utekli. Takže víte, že nemůžete s tím už nic dělat, tak zkrátka stojíte a děláte to, co se vám říká. Nelze už nic dělat. Jako takhle se chovají politici. Tady tím způsobem. To je opravdu děsivé. A to je naprostá rezignace na, řekněme, jakýsi princip rovnosti. Rezignace na rovný přístup. Jediný politik, kdyby tam řekl v té Evropské unii, máme my někdy nějaké důkazy,
o tom, že opravdu se jedná o chemickou látku, já nevím, z nějaké ruské laboratoře, je někde nějaký důkaz? Kdyby někdo vznesl tuhletu otázku? Ne. Nikdo. Nikdo toto nevznesl. Nikdo z těch 27 ministrů, co tam seděli, ani jeden se nezeptal na důkaz. Ani jeden. Diletanti, kterým nejde o nic jiného, než o poslouchání příkazů, které přicházejí z míst, která nejsou viditelná. Vyšší procesy řízení. Nejvyšší chazariát. Co oni řeknou, že má být odsouhlaseno v rámci Evropské rady, to je odsouhlaseno. Není tam připuštěna žádná diskuze. A podívejte se na Andreje Babiše. Ten mluví o tom, že budeme odporovat migraci, budeme tohleto, tohleto, národní, národní, pronárodní a tak dále. A přijde do Evropské komise a podepíše úplně všechno. I takovýhle neskutečný blábol. S největší pravděpodobností Rusko je zodpovědno. Takže opravdu musíte vidět, že onen takzvaný ten crowd effect, nebo řekněme stádní chování, funguje i u politiku Evropské unie. Oni něco jiného říkají doma, jako Bohuslav Sobotka. To samé Andrej Babiš. Něco jiného říká doma a něco jiného provádí v Evropské komise. Protože on si mohl vybudovat určitý respekt. On mohl říct, my chceme vidět nějaké důkazy a my chceme třeba znát odpovědi na to, odkud třeba ta chemická látka pochází. Chceme znát důkazy. A tím by na sebe nepřivolal nějakou zlost nebo nějaký hněv. Nikdo by ani nemohl proti tomu protestovat, protože by to byla logická otázka. Nás zajímá, než přijmeme nějaké sankce proti tomu, tedy takzvaně zlému Rusku, tak nás zajímá, odkud pochází ta chemická látka. Poskytněte teda našim chemickým laboratořím v České republice vzorek, ten takzvaný tu směs, ten compound, poskytněte nám ho a my se na to podíváme a uvidíme a podělíme se o výsledky klidně s váma. A proč neposkytnete ty výsledky třeba, nebo ten vzorek třeba i tomu Rusku? Z jakého důvodu? Proč? Takže nic by to nestálo, jenom takhle to říct. Jenže problém je v tom, že Andrej Babiš také má své kostlivce ve skříně a on je nucen a on musí držet basu. On nemůže provokovat v Evropské unii, on ví proč. Různá Čapí hnízda, různé dotace a různé etanolové dotace z Evropské unie a různé agroferty a tak dále. Všichni víme, že ruka ruku meje a tohleto je opravdu jenom potvrzení, že musí se všichni dát pozor na to, co říkají politici doma, co naopak, jaké kroky dělají, když jsou pryč, když jsou mimo území republiky, cizině. Jaké kroky dělají. Takže já bych to tímhle ukončil, předal bych ti slovo Vítku, aby jsme taky se posunuli na další otázku. Jasně. A v posledních 20 minutách VK probereme ještě dozvuky ohledně demonstrací a protestních různých akcí a petičních akcí, stávek, studentských stávek, které probíhaly jednak tady 5. března a potom 15. března ve čtvrtek na den okupace nacistickými vojsky protektorátu Čechy a Morava 1939. Ale konalo se v podstatě tyto protesty, které s tím neměly absolutně nic společného. Nicméně jednalo se tady i o v podstatě dozvuky v rámci pána ze Sokolova, nevím, jestli ho mohu jmenovat, který je vystaven dost nechutné šikaně ze strany tedy médií, ať se jedná o Respekt a Bakalo média a další média, které na něj začínají útočit a začínají dost nevybíravě nějakým způsobem se ho ptát na dost nepříjemné otázky a otázky, které nemají vůbec co dočinění právě s tím, co se stalo v rámci Chomutovské školy. Tak o co tam přesně jde i v rámci otce toho Davida Starka nebo Daniela Starka, toho 16-letého studenta, který pořádal ty protestní akce a petiční akce na Sokolovské škole, jak jsme o něm mluvili minulý pátek, protože jeho otec se do této situace docela také razantně vložil, výrazně vložil, začal formulovat jakési výhrušky ve směru tedy k Aeronetu a k dalším alternativním médiím. O co tam přesně jde?
No, to nejsou nějaké výhrušky, to byl prostě jenom komentář na Facebooku. Tam jde o jinou, naprosto, já bych řekl, jinou věc. Média se logicky začala o tuto kauzu zabývat nebo zajímat. Máme informaci od pana Radka, že byl kontaktován redaktorkou Mladé fronty Dnes z... Je to regionální, ano, myslím si, že já si vzpomínám dobře, regionální karlovarské, nebo karlovarské vydání, nebo v karlovarském regionu Karlsbad, že tam prostě to je regionální. Já nevím, jak to Mafra má zařízené s těmi regionálními deníky, to je každá pes jiná ves, ale takže redaktorka ho kontaktovala a kontaktovala ho i redaktorka z Respektu, máme informaci, a s takovými divnými, podivnými dotazy. Já nebudu ten e-mail citovat, protože je soukromě adresovaný, to bych se nedovolil, ale zkrátka pokládala panu Radkovi takové dotazy, z jakého důvodu kontaktoval Aeronet, proč publikoval svůj nález a podnět o tom, že se pořádá podpisová petiční akce na Sokolovském gymnáziu, proč zrovna kontaktoval náš server, když náš server je na seznamu BIS, proruské dezinformační médium, a co na to prý říká hnutí ANO, vedení hnutí ANO, za které pan Radek je v Sokolovském nebo v Sokolovské městské radě na pozici předsedy kulturní komise nebo kulturní rady, nevím, jak se to jmenuje, ta pozice. Takže co na to prý říká Andrej Babiš a co na to říká hnutí ANO? Chápete, takovéhle otázky, které přicházejí od redaktorky média, které vydává vydavatelství Ekonomia, které občanům České republiky zahazuje e-maily s nepohodlnými textovými řetězci, a od redaktorky, která je placena z peněz Zdeňka Bakaly, z peněz, které byly vytunelovány z OKD. A z těchto peněz je sponzorováno a financováno celé vydavatelství Ekonomia. Já říkám těmhletěm všem těm vydavatelstvím a všem těm novinovým, řekněme, periodikům a časopisům, jako je Respekt a jako jsou Hospodářské noviny, jako je Aktuálně CZ, by nikdo v České republice neměl poskytovat rozhovory. Vždycky by měl každý reagovat s tím, že já neposkytnu rozhovor redaktorovi, který je placen z peněz Zdeňka Bakaly, který vytuneloval OKD. A takhle, kdyby to řeklo více lidí, kteří jsou kontaktováni různými redaktory z různých Respektů a z různých Bakalových tiskoven, tak on by někdo se chytl za nos. Takže ten přístup musí být na straně jednotlivých lidí. Samozřejmě, že mnoho lidí tohleto vůbec ani nějak nerespektuje, ale jenom si všimněte, jak zrovna... chtějí číst svoje jméno v novinách, ano, chtějí svoje jméno, chtějí být, aby byli otištěni, takzvaně, samozřejmě. Ale podívejte se na ten projev Miloše Zemana, který jasně pojmenoval, kdo je zrádcem a kdo je grázlem na českém mediálním trhu, a to je vydavatelství Ekonomia. Vydavatelství Ekonomia do dneška zahazuje e-maily. Neustále, pořád. I když se vymlouvá, že prý za to může společnost Virus Free, to prostě nikoho nezajímá. No tak tu aplikaci mají odstranit. To je jedno, ale zkrátka stále jsou zahazovány e-maily. A nebo dokonce lživě, je teď nově, v poslední době odkazováno, že když pošlete e-mail někomu na Centrum.cz nebo na Volný.cz nebo na Atlas.cz, tak vám místo doručení zprávy přijde odezva, že e-mail nemohl být doručen, protože, a opět je tam ono anglické most likely, i když je to česky. Opravdu. Může se zkusit. Že z největší pravděpodobnosti e-mail obsahuje virus. Chápete? Jako u blbejch. Vy pošlete na jakou... Sami si to zkuste. Pošlete na jakoukoliv e-mailovou schránku, které má Centrum.cz, Volný.cz nebo Atlas.cz. Pošlete e-mail, který neobsahuje vůbec nic. Jenom jedno slovo. Aeronet
zavináč. Nic jiného do toho e-mailu nepište. Jenom název té domény. A uvidíte, co vám přijde. Oznámení o tom, že e-mail nemohl být doručen, protože z největší pravděpodobností obsahuje virus. Chápete, oni dělají z občanů České republiky úplné debily. Je to debíly. A redaktorka tohoto vydavatelství, které takto skandálně zahazuje e-maily, respektive vrací takovéhle stupidní hlášky občanům České republiky a odmítá doručovat naprosto nezávadné e-maily, tak taková redaktorka chce dělat rozhovory. Když je na výplatní pásce Zdeňka Bakaly. Tuneláře. Jak to říkal prezident Zeman. Takže je třeba bojkotovat tahle média. Je třeba o nich informovat, že jsou to média, která rozvrací Českou republiku. Je třeba je odhlašovat. A je třeba ukazovat na ty lidi, kdo je odebírá. Ty odebíráš respekt? No to není dobře, že odebíráš. Rozvracíš republiku. Ty odebíráš Hospodářské noviny? Proč to děláš? Z jakého důvodu? Kdo tě k tomu navedl? Takže ten boj se musí přenést i do rodinného kruhu. Vy nemůžete na jedné straně, řekněme, kritizovat procesy a na straně druhé máte stále každý týden ve schránce respekt. To už jsem taky viděl. No, jasně. No, protože jedna paní nám tady psala do redakce a tohleto a že nesouhlasí s tímhletím, jakým způsobem se útočí, a já to tady mám v e-mailu, že to byla právě ta kauza, řekněme, té prudké reakce proti inauguročnímu projevu pana prezidenta a že s tím nesouhlasí a tohleto. Ale ona tam citovala jako názory tohleto a potom z ní vypadlo, když jsem jí odepisoval, tak z ní vypadlo, že prostě odebírá respekt. Už asi několik let. Ale chápete, tohleto jako tím podporujete Zdeňka Bakalu. Tím podporujete šíření jeho lží. Jeho lživých médií. Tam prostě není ani zamák pravdy. To jsou vysílačky na rozvracení národních zájmů v České republice. Podívejte se na prezidenta Zemana. Ten to řekl naprosto jasně. Největším flekem v historii, polistopadové historii České republiky, největším flekem je Zdeněk Bakala a jeho média. A snad si nikdo nemůže myslet, že to je náhoda, že zrovna freemaily, které spravuje vydavatelství Ekonomia, Centrum.cz, Centrum.cz, Volný.cz, Atlas.cz, že zahazuje e-maily, anebo vrací lživé informace o virech v e-mailech, zcela náhodně, že to je jakási náhoda. No to není náhoda. To je plánované, plošné a promyšlené cenzurování v České republice. Aby lidé si nemohli sdílet informace ze serverů, které z pohledu Bakalových médií jsou závadné. To znamená seznamy takzvaných závadových webů, které stále ještě, myslím, obhospodařuje slovenský server Konspirátoři.sk nebo Konspirátory.sk. No tady ten server, který provozují mimochodem redaktoři opět zmíněných slovenských mainstreamových médií, je tam spousta redaktorů SME, to znamená Sorosova média, tak tento seznam provozují oni. To znamená redaktoři slovenských mainstreamových médií, kteří zorganizovali Majdan na Slovensku. Takže to jsou všechno propojené. To je jedna velká linka, která se táhne z Prahy do Bratislavy až někam do Budapešti a zase zpátky. To je všechno jeden systém. Takže ano, pan Radek ze Sokolova upozornil na problém politizace školství tamního gymnázia. Upozornil naprosto správně, my jsme publikovali informace a začala se o to zajímat média, že jak je to možné, že někdo napsal článek o tom, že někde nějaký nezletilý pořádal nějakou petici a jak jsme si mohli dovolit, že třeba jsme publikovali jeho fotografie a tak dále a tak dále. Ale o to vůbec nejde. Jim zkrátka jde o to, aby dokázali
vytvořit spojení mezi hnutím ANO, mezi Andrejem Babišem, Aeronetem a kauzou Lithium. To je to, o co usilují všechny tyhle ty Babišovy, všechny tady ty, ne Babišovy, ale všechno je to od B. Babiš, Bakala, všechno od B. Prostě oni chtějí propojit tu kauzu, to znamená Lithium, chtějí propojit, aby jakoby bylo vytvořené nějaké spojení mezi, já nevím, Aeronetem a mezi některými dalšími alternativními servery a mezi hnutím ANO, aby mohli potom na Andreje Babiše Bakalova média útočit palcovými titulky: Andrej Babiš spolupracuje s proruskými servery. Tímhletím, tam je to mířeno, tam to míří. Jo, to je přesně ten model. Tohleto, takhle je to nasměrované. A když se podíváte na všechny ty redaktory a všechny ty, to jejich psaní, když se jenom někdy načtete a díváte se na ty aktuálně CZ a na všechny tady ty články, to je co článek, to zvracení na prezidenta republiky, zvracení na Andreje Babiše, nadávání, já nevím, nebo takové podsouvání, že tady to, že kdokoliv má jakýkoliv jiný názor, tak že proruský server, oni nemají žádný důkaz, že by nějaké servery byly proruské, protože žádný takový důkaz neexistuje. Všechny tyhle ty servery, které existují, tak jsou české servery. To nejsou žádné ruské nebo Rusy financované servery, ale prostě jim to vyhovuje, protože oni tu lež opakují pořád dokola, už, já nevím, 3 nebo 4 roky, a mnoho mainstreamových lidí tuhletu naraci už považuje za pravdu, protože každá lež, kterou opakujete hodně dlouho, tak se stává pravdou. Oni to vědí, vědí to i u Bakaly, takže oni, když se jim nějaký server nelíbí, napíšou 5, 10, 15 článků, kde řeknou proruský server, anebo konspirační server, anebo dezinformační server, anebo nejlépe všechny 3 nálepky dohromady, a tohleto přeberou od nich jiná média mainstreamová, no a za chvilku se z toho stane pravda. Chápete? A přitom nikoho nezajímá, že tyhle ty sračky píšou novináři, kteří jsou placeni z peněz, které byly vytunelovány z OKD. Chápete? Lidi, kteří přišli i o byty, mimochodem. Takže a když na to upozorní prezident republiky, tak je tahaný po médiích jako nějaká štětka, všude ho propírají, že si dovolil, já nevím, zaútočit na nějaký média nebo nějaká periodika Zdeňka Bakaly, a přitom on pouze pojmenoval pravdu, tvrdou pravdu. Takže chápete, tohleto je informační válka, informační boj. A vy nemůžete poskytovat nepříteli rozhovory. Kde jste to viděli, aby nepříteli jste někdy za války poskytovali rozhovory? Že by třeba někdo přijel z britských novinářů, já nevím, do stanu Adolfa Hitlera a chtěl by požádat třeba o nějaký rozhovor, nebo někde na východní frontě, že by ruský novinář přijel do ležení Wehrmachtu u Stalingradu a řekl by: a poskytněte nám pro moskevskou pravdu rozhovor. Chápete? Takže takhle to nefunguje, a protože jsme v informační válce, tak nikdo nesmí těmto médiím Zdeňka Bakaly poskytovat rozhovory. To je základ. A oni potom si můžou sbírat informace, kde chtějí, to je úplně jedno. Takže tohle to už není hra, protože to už není takové to, jak zase říkám, to filozofické, jak říkal Petr Nárožný, povídání o říkání, že filozofické přemýšlení o možných věcech budoucích. To ne. Tohle to už je realita. Oni se snaží na jedné straně zlikvidovat alternativu, aby mainstream měl opět to volné pole působnosti, jako ještě před několika lety. Jako ještě nedávno, kdy byl jenom mainstream. A když někdo si zaplatil nějakou pravdu, no tak ta pravda se posunula do mainstreamových médií a stala se z toho pravda. A nikdo to neověřoval. Ale protože dneska je doba internetu, je už jiná situace, tak dneska už to není tak jednoduché. A oni by se rádi vrátili do té doby předinternetové.
To znamená, aby jenom oni, jenom vybraná média, aby mohla šířit tu svoji v uvozovkách takzvanou pravdu. Aby nikdo nemohl poskytovat informace mimo chráněný rámec takzvaných jejich schválených a originovaných informací, které oni schválí a pustí do veřejnosti. Takže já bych to tímhle ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, a vidím, že už se blížíme k 21. hodině, takže bychom si potom dali přestávku. Ano, určitě, já jenom navážu ohledně Zdeňka Bakaly, protože jenom jak jsi říkal ohledně toho biznisu, tak to se musí přesně dotýkat toho biznisu, protože to je jejich slabá stránka, protože víme, že Zdeněk Bakala vlastní vydavatelství Ekonomia, týdeník Respekt, Ekonom a Hospodářskými novinami a přidruženým administrativním komplexem Fórum Karlín. A s tím nakladatelstvím Ekonomia to také není dvakrát slavné, protože už v roce 2014 skončila ve ztrátě vydavatelství Ekonomia 153 milionů korun, v roce 2015 prodělalo Ekonomia, myslím, 40 milionů korun a tak dále. Nevím, jak je to teď přesně, jaká je ta ekonomická bilance, ale s tím biznesem je to také nahnuté. Ale ještě před tou devátou hodinou bych chtěl přijmit naší pozornost na jednu věc, a totiž ohledně těch stávek ve čtvrtek 15. března 2018, to jenom pro záznamy, když třeba za několik let, abychom si to dovedli vsadit do nějakého časového rámce, proto tam zmiňuji pořád ten rok, tak ten minulý čtvrtek, no předminulý čtvrtek, tak v Brně, co mám informaci, nevím, jestli můžu jmenovat, kdo mi to napsal, tak radši nebudu, protože jsem nedostal svolení, ale v Brně, ve škole, v ulici Křenová, v rámci těch protestů 15. března 2018, máme informaci, že se zúčastnil Michal Doležel, což je brněnský uvolněný zastupitel za skupinu TOP 09 a Žít Brno, tady v Brně koalice. Jedná se o zastupitele pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost. A tento člověk pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost se účastnil studentských protestů v době vyučování v rámci školy na ulici Křenová v Brně, ve městě Brno. Takže to je jenom taková v podstatě tečka, jakým způsobem ti lidé organizují i z dalších stran, nejenom tedy z těch stran, o kterých jsme tady mluvili, jako TOP 09, Svobodní v Liberci, KDU ČSL v Olomouci, TOP 09 Plzeň, že jo, a ODS v Praze a tak dále. Tam byla viděna Alexandra Udženia, první místo předsedkyně ODS, ale v podstatě máme tady i Žít Brno, což nás ani tak nepřekvapuje, ale my potřebujeme ty informace, potřebujeme právě validovat ty informace, respektive certifikovat, že to opravdu tak je, a ta jména hovoří za vše, protože my nemůžeme říct jenom tak paušálně, globálně, STAN se zúčastnili, nebo Žít Brno se zúčastnili, ale když tady máme ta jména, tak už přesně víme, ano, jsou tyto společnosti nebo respektive tyto uskupení, tato uskupení v těch organizacích zaangažovány. Jo, takže to jenom, jestli k tomu máš VK komentář, v podstatě já myslím, že ani... My o tom víme, o tady tom, taky jsme dostali informaci, že tady ten zastupitel tam byl při organizaci tady té školní akce. Pouze to potvrzuje ty naše informace o tom, že toto byla spolitizovaná akce, která byla realizována za spoluúčasti politických stran poslanecké sněmovny to a neziskového sektoru. A to, že na to někdo upozornil, je pouze a pouze dobře. To znamená, kdyby bylo víc takových lidí, jako pan Radek ze Sokolova, tak by společnost v České republice byla daleko zdravější a byla by daleko lepší. Protože když vidíme, jakým způsobem jsou zneužívání nezletilé děti pro, řekněme, dosahování politických cílů v České republice, tak to je na zvracení. A mimochodem je to i v rozporu se zákonem, se školským zákonem. A já jsem velice rád, že se tímhletím budou zabývat i někteří poslanci, když teď vidím, že tam se hlavně řeší jiné teď souvislosti a zejména zákon o referendu, to znamená, to je teď jakoby hlavní, to prioritní, ale na tady to skutečně dojde také řada, přijde správný čas, kdy tady to bude řešit poslanecká sněmovna, protože nelze připustit, aby politizace zasahovala, a to zdůrazním znova, nezletilé děti na středních školách. Je to naprosto vyloučené. A budeme o tom informovat a budeme přinášet informace, a pokud někdo organizuje a je nezletilý a chodí po náměstí s dehonestujícím plakátem prezidenta republiky, budeme přinášet jeho fotografie, přineseme i jméno, není důvod o tom mlčet, protože pokud někdo provádí politickou činnost,
a na veřejnosti s veřejným transparentem není důvod, proč by měl požívat nějaké ochrany jako nezletilý ve vztahu k mediálnímu sektoru. Není to osoba, která by se hrála někde na písečku, nějaké nezletilé dítě, ne, je to osoba, která se vyjadřuje politicky, no, která je na zodpovědnost. Nese zodpovědnost, nese je. Já si myslím, že člověk, který chodí na střední školu a pomáhá spoluorganizovat petiční politickou akci, má dostatek rozumu a vyspělosti k tomu, aby mohl nést i určitý mediální tlak a mediální zájem ze strany nezávislých médií. To je moje přesvědčení a o tom vůbec nebudu diskutovat. Tak, přesně tak, a tak budeme postupovat i dále, protože to byla taková ta tykadla, kterými si neziskový sektor ohmatává trošku takový ten prostor další prolomení tabu v rámci těch škol, kam až může zasáhnout a tak dále, tak my ty tykadla musíme zmapovat hlavně, to je důležité. Tak dáme si pauzu, Martine, asi dvě písničky zase. Tak, vítám vás v poslední třetí části dnešního vysílání. Jak se slyšíme, pánové? Ano, příjem, slyšíme se dobře. Výborně. Slyšíme se, Houston, příjem. Máme problém. Ne, problém nemáme. Hele, první dotaz, rychlý. Ohledně toho, že dnes propuklo někde na novinkách, že český dluh zadlužení našeho státu je nějaký enormně velký, že se měl zdvojnásobit za poslední rok až na 4, co to je, biliony korun. To je nějaký zajímavý. Co se o tom ví? Říká, že jsme v hospodářském průmyslu. Ano, no. Co s tím? Zadlužení, no samozřejmě, protože na všechny ty projekty, které dělala Sobotkova vláda, se muselo někde prostě sehnat nějaké peníze, protože aby se mohlo půjčovat a navyšovat důchodcům důchody, tak na to bylo třeba někde vzít peníze. No tak si prostě na mezinárodních devizových, teda chci říct kapitálových trzích, stát se zase zadlužil. No a ono to za ty 4 roky to vyrostlo, no, takže státní zadlužení už je nějaké dvojnásobné. A nic se neděje. Však v rámci chazariátu, dokud Praha drží basu, tak nikdo to nebude chtít zaplatit. Proto, jak říkal Jiří Paroubek, dluhy se neplatí. To, že dluh je pouze nástroj ovládání. Pokud děláte to, co vám říká chazariát, stačí, když budete splácet jenom symbolickou částku, to jsou ty úroky. Mm-hmm. Aby se to neprovalilo. Aby se neprovalilo, že vlastně peníze se... To je prostředek, nástroj. Nástroj ovládání. Fajn. Takhle to můžete přímo jako... Já teď jenom zajdu úplně někam jinam, aniž bych chtěl zdržovat, ale peníze jsou nástrojem ovládání vašeho života. Proč chodíte do práce? No, abyste dostali ty papírky, kterým se říká peníze, a ty peníze, abyste mohli vzít a dát je někomu jinému, kterému dlužíte. Za co? No, za barák, hypotéka, za auto, leasing, za potraviny, které si neumíte vypěstovat a musíte si je koupit v tom supermarketu, který otevřel německý řetězec ve vašem městě, a zisk z toho supermarketu jde zase zpátky někam do zahraničí. To je systém dluhu. Takže ano, můžeme zase zajít takhle až úplně daleko, ale dluhový systém je takový, že abyste mohli plnit svým voličům ty sliby, tak si musíte někde půjčit. A proč si můžete půjčit? No, protože ono je to pohodlné. Nemusíte to totiž nikdy vrátit, nikdy splatit. Stačí, když jste schopni takzvaně udržet symboliku půjček. A ta symbolika, to jsou úroky. Proto stát neustále opakuje potřebu takzvaného splácení, takzvaného úvěrového dluhu, a to je a splácení, a to jsou ty úvěrové splátky. To znamená, máte úvěr a to, co je v podstatě zisk, tak to odchází jako splátka. To znamená, splácíte úroky, ale stát nesplácí jistinu. To je pořád stejná, respektive neustále narůstá. Chápete? A proč to funguje u státu? No, protože u státu stačí, když ten stát dělá politiku, jakou chce nejvyšší chazariát. Za odměnu vám umožní z jejich tiskáren, kde tisknou peníze chazaři, financovat svůj stát, sociální soudržnost. Když začnete zlobit, uzavřou kohouty. No. Takže my se na to můžeme dívat jenom tak, že
můžeme dokonce najít i pochopení pro to, proč politici, jako je třeba i Andrej Babiš, dělají ty věci v zahraničí, které dělají. Mají to dobře spočítané. Protože kdyby někdo začal moc vystrkovat růžky, začaly by obrovské problémy. Jako třeba Rusko, kterému byl zablokován přístup na kapitálové trhy v roce 2013-2014. A od té doby si musí půjčovat na izraelské měnové burze na financování ruských státních rozpočtů u takzvaných národních kongresistů nebo židovského národního kongresu, pan Lev Leviev a tak dále, ten, který pomáhá vlastně ruské vládě si půjčovat v Izraeli přes izraelskou burzu peníze na financování ruských státních rozpočtů. No, je to provázané. Je to tragédie, ale no, tak to funguje. Dobře, hele, druhý dotaz. Všechny vás zdravím, prosím o komentář k tomu, že tedy americký prezident Donald Trump odvolal ministra zahraničí Rexe Tillersona. Děkuji, pokud jste o tom už mluvili, tak se omlouvám. No. To jsme přesně ano, řešili. Odvolal Tillersona, ale dneska došlo něčemu dalšímu. On odvolal i svého poradce Herberta McMastera. Že z jeho blízkosti uniklo vnitřní interní memo, ve kterém Trumpovi Herbert McMaster velkými písmeny napsal do poradního listu, aby rozhodně negratuloval Vladimíru Putinovi k jeho znovuzvolení. Jo? Don't congratulate. Negratuluji. Jo? Že by to jako, že kvůli politice a tak dále, tady to. No ale Trump mu pogratuloval, jenže co se nestalo? Tohleto interní memo uniklo z Bílého domu, někdo ho takzvaně nechal uniknout, dostalo se k americkým novinářům. A Trump zjistil, že uniklo od Herberta McMastera, takže mu dal kopačky, vyrazil ho. Chápete? No, takže opět se ukazuje, že tam vůbec není jisté, jako zase, ale místo něho přišel jestřáb, teď nevím, nemůžu se vzpomenout na jeho jméno. Místo McMastera tam je teď nasazený novej člověk, který je považovaný přímo za jestřába Pentagonu. Takže situace se nemění. No, vůbec se nemění, protože McMaster byl také jestřáb. No, právě, to byl neokon. On vlastně vyměnil jako jednoho jestřába za druhého, takže v tom není žádná vůbec změna. Já jsem zase slyšel tady teď, teda ne slyšel, ale čet jsem blábo zase na Bakalova média a zase takový další žvást, který tam napsali, že prostě se dostává do čela, se dostává jestřáb. A jako kdyby McMaster nebyl jestřáb. No, ano. Než ten, který tam přichází teď. Takže, ale to je zkrátka jenom, řekněme, takový ten model, kdy vy musíte něco udělat a není to moc, ale aby to aspoň vytvořilo efekt, tak vyhodíte poradce za to, že nechal uniknout nějaký dokument. Ale vrátíte tam místo něho zase úplně někoho stejného. Jo, takže já bych vůbec nepřikládal nějaký velký význam. Dobře, koukneme se, hele, ještě je tady dotaz na... Telefony nemáme náhodou, že nikdo nevládne? Zatím ne, my jsme nezmínili číslo, takže 720... A je to na stránkách, to číslo je taky? Jo, určitě, no. 720-739-492 a je mezi tím tady dotaz. Politické gesto ohledně našeho biatlonového týmu, že nejeli do Ruska na závody, myslím v Tjumení, nebo kde to je, že ano. Neměli by se tedy naši sportovci spíše věnovat svým momentálním sportovním výkonům, nevýkonům? Z evropských účastníků nejeli kvůli bojkotu pouze Češi a Ukrajina. Z neevropských pouze Kanada a USA. Děkuji, Ivana Kladno. No, to pouze ukazuje na to, jak obrovské je propojení pražského, řekněme, chazariátu směrem na americké elity. To pouze opět opakuje to, jak jsi se minule ptal, nebo předminule, Vítku, proč Američané se snaží o ovládnutí nejenom vlastně armád evropských zemí, ale jednotlivých politik, zahraničních politik. Toto je přesně ten příklad. Jo? Protože vidíš, že to propojení je už i na ose, řekněme, sportovních organizací. No, ale sportovní organizace spadají pod globalisty. No, jenže tam víme, jaké máme globalisty. Máme globalisty jak tedy ty euroazijské, tak i Pax Americana.
právě oni se postarali o diskvalifikaci a zabránění Rusům na to, aby přijeli na olympiádu v Pjongčangu jako stát a museli tam být pod bílou vlajkou nebo pod tou olympijskou. Jo? Takže to je jejich práce. Tohleto. Proto, co řekla zase ta husa Theresa May, že kromě sankcí proti Rusku za plynový útok v Salisbury, že nikdo z britské vlády nepřijede na fotbalový šampionát. No a co je to fotbalový šampionát v Rusku? Myslím jako ve fotbale, který bude teď v létě. Co to je? No to je zase událost globalistů. Protože sportovní akce, velké mezinárodní, to jsou válčiště bez zbraní globalistů. Takže tohleto je jakési plivnutí na projekt globalistů. No a protože Praha je pod kontrolou Chazariátu kompletně, tak oni chtějí skrze české sportovce jakoby v podstatě bojkotovat všechny akce, které organizují globalisté. Sportovní akce, no protože Rusko je největší, řekněme, teď působiště sportovních událostí tohoto roku, že jo, mistrovství světa ve fotbale, to je největší událost, takže oni tímhletím chtějí vyslat signál, jako, že my to budeme bojkotovat, my Británie budeme bojkotovat, my Spojené státy budeme bojkotovat a co je vtipné, my čeští sportovci, potažmo čeští biatlonisté, my budeme bojkotovat. No všimněte si na to, nebo všimněte si, jakým způsobem probíhalo hlasování rezoluce proti Izraeli ve věci schválení statusu palestinských území. To znamená schválení nezávislosti Palestiny. Víte, jakým způsobem tam probíhalo to hlasování? V OSN. Všichni byli pro, ale kdo byl proti? Spojené státy a Česká republika. A několik dalších zemí. Jo, proti vyhlášení vlastně tady toho statusu. To nějaká Papua Nová Guinea ještě s námi, nebo něco. Že ano, no, že má být, že to bylo právě to hlasování o přijetí Palestiny jako samostatného státu, jako do OSN, takže kdo je pro. Takže byli prakticky všichni s výjimkou Spojených států, České republiky a několika dalších malých zemí. Chápete, takže tam vidíte to obrovské propojení mezi americkým chazariátem, můžeme říkat americkými globalisty, pak s Amerikána mezi Prahou. Doslova drží Prahu pod krkem. Takovým obrovským způsobem. Naposledy jste to viděli včera v Evropské radě. Co tam řekl Andrej Babiš na adresu vlastně těch sankcí kvůli tomu Salisbury, kvůli tomu plynu. Tam jste viděli ten obrovský obrat. Tak obrovské stisknutí mají americké elity nad Prahou. Tak obrovské. Až děsivé. Proto včera přišla informace, že zase česká vláda, zase jakoby pod kontrolou, že zase chystá navýšit další počty pro zahraniční mise a už to je vystaveno i kritice, že to začíná ohrožovat stabilitu české armády, protože je nedostatek vojáků na území České republiky. SPD to kritizovala, komunisté to kritizují, takže ono už to přesahuje určitou mez. A zase posílení vojáků České republiky na hranicích doteku v Pobaltí, provokace asi proti Rusku, posílení v Afghánistánu. Jo, takže zase v amerických válečných pozičních dobrodružstvích s cílem zase někde vyprovokovat zase nějaký další konflikt. Ne, opravdu tohle to není náhoda, to, že zrovna čeští sportovci, mimochodem ta krasavice, jak ji nazývají, Koukalová, jak měla před olympiádou těch spoustu keců proti Rusům, jo, že ten doping a tak dále. Si na to vzpomínáte určitě. No tak ona potom nakonec nejela olympiádu, protože neměla výsledky. No a oni nemají výsledky ani teď. No tak radši to udělali takzvané politické roviny. Nemáme výsledky, tak to aspoň přetavíme do politického zisku a jakože to je z politických důvodů. No, chápu. No tak taky se to tak dělá, no někdy. No. Dobře, máme telefon. Tak, posluchač vydržel na telefonu. Dobrý večer, já vás zdravím. Jste ve vysílání? Dobrý večer, tady je Mirek východní Čechy. Já vás zdravím všechny ve studiu. Dobrý večer, měl bych na pana VK dva takový dotazy. Jeden dotaz by byl,
Myslím, že Vladimír Putin se zmiňoval taky nějaký vždy nedávno, že by Ruská federace byla snad, řekl bych, do roku nebo do dvou přesně schopna dokonce vyslat, řekl bych, nějakou misi jako na Mars. To znamená, dejme tomu třeba ve srovnání s plány třeba Ilona Muska, jestli se to zdá nějakým způsobem reálný, nebo jestli ho spíš, řekl bych, takový určitý politický jako gesto. To by bylo takový můj první dotaz. A druhý dotaz by byl, jakým způsobem samozřejmě ta určitá alternativa, jak se tady vlastně jako bavili o těch různých jako médiích pana Bakaly, jich samozřejmě víme, že i pochopitelně alternativa je trošku, řekl bych, třeba roztříštěná. To znamená, dejme tomu, třeba není nějaký způsob nějaká úvaha o tom, že by se třeba ta alternativa, myslím třeba, nevím tomu, Svobodný rádio a tak podobně, nějak jazyka se jako spolupracovala, že by třeba byla tím pádem, že to by i lepší třeba, řekl bych, nebo lepší určitá jakoby zajímavá informovanost, jakoby doplňování těch zpráv a samozřejmě i jako taková ta jako celková kvalita, když to řeknu, nebo to by třeba mohla jako stoupnout, tak jestli jdeme tomu, by byla nějaká šance o takovouhle třeba vnitřní jako spolupráci. Děkuji moc. Děkujeme, Mirku, já jenom prosím tě, technická poznámka, ano. Martine, když bude telefon, tak piš normálně do chatu, Martine, že je telefon, jo? Dobře, budeme zkracovat. Fajn, VK, povídej. Děkuji moc. Pardon. Mějte se hezky. Já bych chtěl, tomu říct, že tohle je strašně krásný, ale posílení práce alternativy je nemožné bez sponzoru. To je, nikdo nemá představu, pokud slyšíme a vidíme a čteme to neustále a musíte si uvědomit, vy, kteří nás posloucháte nebo vy, kteří nás čtete, že veškerá produkce takzvané alternativy, to znamená jak Svobodného vysílače, tak Aeronetu, tak i dalších takzvaných nezávislých serverů, alternativních serverů, probíhá ve volném čase, po práci, po zaměstnání a náklady, které by to vyžadovalo, aby mohla nějakým způsobem alternativa konkurovat mainstreamu. O těch tady vůbec ani nebudeme mluvit, protože ty jsou natolik závratné sumy, řekněme, provozní sumy normálních mainstreamových redakcí lezou do milionů měsíčně. Milionů. Provozní náklady na průměrnou regionální redakci. Jenom pro vaši informaci. Průměrná regionální redakce, řekněme regionálního deníku, má měsíční rozpočet v milionech korun, aby jsme byli teda přesní. Takže jedinou výjimkou jsou Parlamentní listy, které mají za sebou financování Ivo Valenty. A bohužel v některých případech právě třeba i Parlamentní listy blokují třeba diskuzi o Aeronetu. Zrovna tady z toho týdne ve středu tam napsali takový velmi neúctivý, poměrně diskreditační článek o Aeronetu právě v souvislosti s kauzou Sokolov a s tím gymnáziem a dole pod článkem nebo na konci článku byla taková poznámka, jako že Aeronet, že na seznamu BIS a neprůhledné médium a že já vystupuju na Svobodném vysílači, který je také neprůhledný a nějaké huhlání a tak dále a tak dále. Zkrátka bylo to napsané velmi pejorativně. No a navíc po několika hodinách Parlamentní listy dokonce úplně zrušily diskuzi pod tím článkem, kde nám diskutéři Parlamentních listů vyjadřovali podporu v kauze Sokolovského gymnázia. Takže redakce Parlamentního listu tu diskuzi zavřela, ukončila, smazala. Tohle to není chování, které by měla dělat, nebo jak by se měly chovat alternativní média. Takže my nevíme, jestli Parlamentní listy skutečně jsou alternativou, nebo si na ní jenom hrajou, když odstraňují, řekněme, podpůrné reakce v naší věci, v naší informovanosti o kauze Sokolov, ale proto já na to můžu, na to dotaz pana posluchače říct jenom to, že alternativa funguje tak, jak funguje ve volném čase jako dobrovolné projekty a rozhodně neočekávejte, že se to někdy změní nebo v blízké budoucnosti změní, protože za námi nestojí žádní Georgeové, Sorosové, žádní Bakalové, žádní mecenáši, kteří by do našich projektů nalévali, já nevím, miliony a miliony peněz měsíčně a desítky a stovky milionů ročně. To je zkrátka realita. My vlastně stojíme jakoby proti všem a děláme všechno v podstatě jakoby hobby
de facto. Spíš to není hobby, je to spíš jakýsi už životní úděl, ale vůbec jako si ani nějak nedělejte nějaké iluze o tom, že přinášíte tady ty informace, sebou nese tolik problémů, že nikdo by ani nechtěl nějakým způsobem sponzorovat projekt, který má nálepku prorusky, dezinformační, já nevím, konspirační, ten, který, já nevím, je na seznamu BIS, ten, který šíří ty proruské, já nevím, nějaké informace, dezinformace, chápete? Do takového projektu neseženete nikdy žádného sponzora, protože se bojí, nikdo by do toho nešel. Takže všechny tady ty projekty stojí a padají čistě jenom na podpoře koncových čtenářů a koncoví čtenáři zkrátka dokážou zajistit ten základní minimální nějaký provoz jednotlivých projektů, ale nedokážou nahradit financování, řekněme, velkého zpravodajského média. To je naprosto vyloučené. To je třeba možný třeba v některých startupových projektech na třeba Kickstarteru nebo na jiných projektech, kde třeba v rámci crowdfundingu něco prostě založíte a získáte peníze, ale to funguje ve Spojených státech, to nefunguje. To je jednorázová záležitost. Na Slovensku. Ano, to je jednorázová záležitost. Přesně. Já bych jenom doplnil technicky, že podívejte se, vážení pane posluchači, na stránky Svobodného vysílače, sekci partneři, s kým spolupracujeme, koho považujeme za relevantní. My tady poskytujeme prostor v podstatě mnoha alternativním projektům, ať se jedná o Alianci národních sil, ať se jedná o další projekty. My tam máme v podstatě banery a weby, se kterými spolupracujeme. To znamená, že my se snažíme vytvářet jakousi infrastrukturu pro propojování těch alternativních záležitostí, které potom mohou ve výsledku působit i u nás na Svobodném vysílači. To znamená, my se snažíme jakoby figurovat v rámci těchto, řekněme, platform, sjednocovat je, unifikovat je, dávat jim prostor v našem vysílání těm, které považujeme za relevantní, nikoli v nějakým tlachárnám a drbárnám, jako mají nějaké, bohužel, nějaké jiné alternativní servery, které si na tu alternativu jenom hrají. Tak, máme telefon, Martina? Měl by být, zkontroluji, dobrý večer, Svobodný vysílač. Tak, halo, halo? Někdo by tam měl být? Ale teď ho neslyším. Tak, bohužel, nemáme ho? Nemáme, nevím. To nevadí. Ze Slovenska, tak já zkusím jiný. Voláte do sítě jiného operátora. No, to slyšíte. Tak, tady tak mám taky zmeškané. Zpátky. Uvidíme, jestli pak Slovensko zavolá zpátky. Tak. Tak, zvoníme. Zvoníme. I takový jsme, obětuju. Kredit. Svoje alternativní těžké vydělané peníze. Dobrý večer, Svobodný vysílač. Máme tady od vás zmeškaný hovor. No, no. Tak, jste ve vysílání. Dobrý večer. Tady Libor z Jizerský hor. Já bych se chtěl zeptat na rozhovor pana Pjakina, který byl zveřejněn minulý týden, kde on mluví o ruských zbraních nových a o nové technologii. Tady bych rád slyšel názor pana VK na tuto otázku. Jo? Jinak vám děkuji za odpověď. Naschranou. Děkujeme, zdravím vás. Děkuji za dotaz. No, tohle to bude velice rychlé. Já jsem ten díl pořád neslyšel, neviděl, takže vůbec nevím, o čem pan Pjakin hovořil. Opravdu nemám čas sledovat vysílání jednotlivé pořady. Jsem natolik pracovně vytížený, že sotva se dokážu prostě někde orientovat v tom, co zrovna momentálně za ten den se událo ve světě v domácí politice. Takže bohužel se omlouvám, ale nemůžu odpovědět. Ono je to hrozná situace, protože já když třeba někam jedu na jeden, dva dny a jsem bez internetu, pak najednou přijedu domů, něco se stane, člověk, jak kdyby pár hodin stačí, když je mimo ten svět, ano. Aby prostě informovala, je to prostě hrozná, ty informace hrozně rychle. Přesně tak. Je to neuvěřitelný a jak říkám, mě třeba, já nevím, mám třeba nějaký seznam na mobilu, prostě některých kanálů, nějakých subscriptions, tam ano. Jsou subscriby, že prostě vidím, co mi prostě ví,
objíždí, takže monitorují ruské vesti, asi 11 ruských kanálů, potom mám britské kanály, vidím výjezd českých informací, slovenských, a prostě jenom projíždím informace a témata, souvislosti, a opravdu nemám opravdu pracovně není šance prostě sledovat úplně všechno, kdo kde odvysílá nějaký nový pořad. Bohužel, omlouvám se, opravdu neviděl jsem pana Pěkina, nevím, o čem mluvil. Jestli poprosím, je to pořad... lidi, aby mě nevolali, aby volali na studio Kadáně, protože jo, jo. Tady zvoní telefon, takže lidé, prosím vás, posluchači, volejte pouze Martinovi, Marcikánovi do studia Kadáně. Tak. No? Tak. A já poznamenám, pokud jsem to nezapomněl dát do archivu, tak 14. se to vysílalo, poslední otázky a odpovědi z 11.3. Tak a už právě máme Slovensko, telefonát, dobrý večer, zdravím vás. Dobrý večer. Můžem hovoriť? Ano, už můžete. Dobrý večer, jste vysílání. Ano, no, pozdravujem vás zo Slovenska a chcela by som sa vyjadriť k vašej českej televízii. Víte, možno, že si povedia vaši občania, že čo má do toho, ale tu ide o informácie zo Slovenska, ktoré sú neobjektívne a jednostranné. Určitě jste si všimli. Můžete si stlumit rádio, je to možné, protože ono tam zpětně je 20 vteřinovým zpožděním. Ano, určitě jste si všimli, že zatím dali slovo len opozici a zástupcům mimo vládok. A tak například, hej, opozícia Nicholsonová, Remišová, mimovládky Šimečka, Vašariová. No a zlatým klincom vášho vysielania bolo vystúpenie pána Dzurindu v nedelu, hej, kde vás vlastne bojovým gestom navádzal alebo radil vám, ako máte vypovedať ruských diplomatov. Viete, je to prosto skutočne veľmi zvláštne, že televízia verejnoprávna je tak neobjektívna a že vlastne takto sa chová, čo sa týka iného štátu, hej? Že je smutné, keď my musíme ako nepolitici konštatovať, že sú tam neobjektívne a zavádzajúce informácie. Napríklad pán Šimečka, tak tam ten pán Moravec si ho pozýva skutočne veľmi často, to je či nedelu, či útorok, hej, a pritom vieme, kto je pán Šimečka, hej, teda na Slovensku už myslím, že nejaký priestor on nedostane, pretože on sám sa prizná, že Soros je jeho priateľ, hej, že Soros mu pomáhal ako povaliť vládu Mečiara, hej. No a ja si myslím, že za niekoľko období sa prizná, že mu pomáhal aj povaliť vládu Fica, hej. No tak čo je to za človeka a Slováka, ktorý pracuje pre cudzie záujmy. A to je človek, ktorého si vy pozývate zo Slovenska, teda vy, ako Česká televízia. Ano, hej? Ano. Takže skutočne by som povedala, že je to neférové od televízie a vlastne za koho bojuje. Hej? Prečo sa nedáva objektívne informácie v inom štáte. Hej? Takže fakt, ja dosť pozerám Českú televíziu a myslím si, že dosť veľa ľudí je tu rozhorčených na tie pozvánky, ktoré sú tam a tie informácie, ktoré o Slovensku dávajú. Mm. Ďakujeme moc za telefón. Ďakujeme. Ďakujeme. No, dobre, no. Dobre. Mějte se krásně. Na shledanou. Tak, VK. No, slyšet kritiku České televize ze Slovenska, to už je síla. To už je no, to jsem, nás to ale nepřekvapuje. Vůbec ne. Opravdu nás to nepřekvapuje. Protože tohleto je pouze ukázka toho, jakým způsobem funguje Česká televize. A opravdu já musím znovu zopakovat, pokud někdo si myslí, že tohle to je nějaká novinka, opravdu není. Jo, tohle to opravdu, já se musím tomu jenom smát, prostě jakým způsobem Česká televize na sebe odkopává de facto svůj profil. My o tom mluvíme už velmi dlouho. Je třeba provést restrukturalizaci České televize, na které se budeme i podílet jako Aeronet. Samozřejmě však Pražský hrad řekl jasně, musí dojít ke změně. Musí dojít ke změně v České televizi, musí dojít ke změně veřejnoprávních médií, jednotlivých zákonů. Českou televizi musí kontrolovat nejvyšší kontrolní úřad.
Za druhé, Českou televizi musí jmenovat, nebo řekněme ředitele České televize musí jmenovat a odvolávat vláda České republiky na návrh premiéra. To znamená, není, co se týče Rady České televize, Rada České televize, jakožto nějaký dozorový orgán je naprosto jalová, to by měla být úplně zrušena, je to i v tom návrhu. To znamená, to řízení by mělo být přímé, jako je například, já nevím, v některých jiných televizích, nevím, proč zrovna model BBC, jaké se správcovské rady, kde taky v BBC mají také jistou radu z různých lordů složenou a tak dále, proč byla implementována do systému veřejnoprávních médií v České republice. Víme, z jakého důvodu to bylo ještě v dobách Václava Havla, který tento model jakoby implementoval nebo prosadil implementaci do veřejnoprávního zákona, ale my, když se díváme na to, jakým způsobem funguje Česká televize, no tak to je stát ve státě. A paní říkala, jak to je, že jak je možné, že takovýmhle způsobem Česká televize vám tam informuje. No protože to není naše televize. No jistě. To není naše občanů České republiky. To je soukromá organizace lidí, kteří nikdy nebyli nikým zvoleni. Českou televizi dokonce nesmí kontrolovat ani nejvyšší kontrolní úřad, a to ani přesto, že Česká televize, tenhle ten moloch hospodaří každý rok se 7 miliardami korun z kapes daňových poplatníků. A Národní kontrolní úřad nesmí Českou televizi kontrolovat. Je to největší tunel v České republice. Česká televize je největší pračka. To je money laundry machine. Doslova. Na obrovské peníze pro soukromé producentské společnosti. Máme jejich seznam. Poskytli jsme i lidem ve výborech v parlamentu, aby se podívali na finanční toky. Na toky mezi jednotlivými producentskými soukromými společnostmi a Kavčími horami. Ale nikdo do toho nechce hodit vidle. Nikdo. Protože všichni se bojí. Tak proč to nezveřejníte vy? Protože... Vítku, my zveřejňujeme informace všechny, které můžeme zveřejnit, aniž bychom někoho ohrozili. A ve výpisech jednotlivých transakcí jsou jména. Jsou tam politici z jednotlivých stran. No však právě. Jsou tam lidé, kteří pomáhali ustanovovat jednotlivé zákony v rámci České televize. To znamená v rámci veřejnoprávních médií v 90. letech. No však právě. Jsou tam lidé, kteří jsou dneska aktivní v poslaneckých stranách, v parlamentních stranách, kteří byli zvoleni do parlamentu v posledních volbách. A pokud nechceme někoho poškodit, tak musíme s těmi lidmi pracovat. Chápeš? Takže Česká televize. Počkej, vy pracujete s lidmi, kteří pomáhali sestavovat tento zákon v rámci České televize? Nebo ne, to ne. Strany, které byly zvoleny. Strany, které byly zvoleny do poslanecké sněmovny. Hmm. Ti lidé musí převzít zodpovědnost za tyto rozhodnutí, které byly učiněny v 90. letech. Musí za to převzít zodpovědnost. To je to hlavní. A my, když se díváme na jednotlivé politiky, kteří se snaží takzvaně udělat na otázkách alternativy, to znamená, byli zvoleni do jednotlivých, já nevím, výborů, do, ať už jsou to výbory bezpečnostní, výbory školství, výbory pro média, pro kontrolu médií a tak dále, tak oni mají všichni instrukce a mají dostatek materiálu k tomu, aby přivedli změnu a aby změnili zákon o České televizi. Mají všechny dostupné informace a musí dostat prostor. Musí ukázat, že jejich volba a jejich zvolení do poslanecké sněmovny přinese ovoce. To je úkolem alternativy. A opravdu já, když slyším teď ze Slovenska, že někdo se stěžuje na Českou televizi, no tak to pouze to ukazuje na ten důsledek, ukazuje to na ten projev toho, že už si toho všímají i na řekněme na straně slovenských televizních vlnách, nebo abych to takhle řekl, kdy už i tam
Oni vidí, že Česká televize informuje jednostranně, informuje ve prospěch, řekněme, nějakých tezí, které vůbec nemají nic společného s jakýmsi objektivním zpravodajstvím, které by měly veřejnoprávní média deklarovat. Takže pro mě je to opravdu něco jako úplně neuvěřitelného. A já třeba jenom, když se dívám na spolupráci například mezi hnutím ANO, mezi SPD, mezi KSČM, tak tam vidím obrovský nesoulad. Vidím tam prostě jakési pnutí, jakési tlaky, které de facto jakoby destruují veškerou tu práci a tu snahu, kterou se snažíme prosazovat na jednotlivé politické změny v České republice. Možná si, nebo určitě všichni se zaregistrovali jakési poslední novodobé námluvy mezi hnutím ANO a ČSSD. ČSSD, ano, ano. Vracení, Sobotka rezignoval. Ano, jakoby vracení se do původního nastavení. No, tohle to se nám vůbec nelíbí. Mm. Vůbec ne. Protože tito lidé nepřinesou změnu v České republice. To, jako, to si vůbec jako nemyslete. Že přinesou nějakou změnu. Protože pokud se tam bude opakovat zase vláda hnutí ANO a ČSSD za nějakého tichého souhlasu, já nevím, lidovců, no tak se nezmění vůbec nic. A já jsem se díval třeba teď na video, se dobře tady dívám, no ten odkaz video Tomia Okamury, který kritizuje vlastně v tom posledním natočeném videu, že vlastně tady tu koalici, že hnutí ANO se zase rozhodlo udělat jako jakýsi nový konkordát z ČSSD a teď se rozhodují, jaká ministerstva si tam mezi sebou rozdělí. A oni si snad myslí, jako, že to bude jako za podpory, já nevím, KSČM nebo KSČM, že umožní vznik takové vlády. Nevím, jakým způsobem si to propočítávají ta jednotlivá poslanecká místa, aby to jim to jako vyšlo jako, že menšinová vláda nějakým způsobem bude mít podporu a bude se opírat o tichou podporu komunistů. Já si opravdu nedokážu představit, že by tohle to mohlo fungovat ve chvíli, kdy Česká televize dezinformuje, kdy už i ze zahraničí si na ní stěžujou a poslanci, se kterými my spolupracujeme a kteří se, ano, podíleli, můžeme říkat, podíleli se na přijímání zákonů, protože mnozí poslanci, kteří sedí například za KSČM, aby jsme byli jmenovití, kteří sedí za KSČM v poslanecké sněmovně, tak byli ti, kteří seděli v té době ve sněmovně, v době, kdy se přijímaly zákony o veřejnoprávních médiích. Takže došlo to do takové situace, že i oni se musí zasadit, aby vláda Andreje Babiše ve spolupráci s dalšími stranami, aby přijali změnu veřejnoprávních médií. To, o tomhle tom já mluvím. Že proto my s nimi spolupracujeme, i když tam mají tu zodpovědnost z 90. let. Protože jmenovitě KSČM byla u toho, když se tyto veřejnoprávní zákony v 90. letech schvalovaly. Takže změnila se situace, ano, uteklo dalších 20 let, ale ti politici, ne všichni, ale mnozí z nich tam ještě stále sedí v řadách KSČM a já chci od nich vidět nějakou aktivitu. Aktivitu směrem ke změně zákona. A my jsme vybraným poslancům poslali všechny informace o propojení České televize na producenské společnosti, na vytahování peněz České televize z těch 7 miliard pro různé kamarád kamarádovi a tak dále a tak dále. Oni všechny ty dokumenty mají. A proto my chceme od nich vidět nějaký výsledek. A já chápu, že ještě není ustanovená vláda, že všechno se teprve ještě jakoby znova dohaduje, že kdo bude vládnout, nebude vládnout, ale pokud se chceme něčeho dočkat, nějakého výsledku, tak politici musí konat. Oni mají všechny podklady k tomu, aby na jednotlivých poslaneckých výrobech, teda ne výrobek, ale na poslaneckých výborech, aby přednesli požadavky na změnu zákonu o veřejnoprávních médiích. A mají k tomu dostatek podkladů, aby ukázali, jakým způsobem dneska veřejnoprávní média v České republice nefungují a jakým způsobem jsou využívány k tunelování peněz z jednotlivých projektů a z jednotlivých peněz, které jsou vybírány na základě takzvaných koncesionářských poplatků.
Takže to jsme to, no, to jsme to protáhli hodně dlouho, tohle povídání. Tak já bych ti vrátil slovo, Vítko, jestli máme další hovor. Máme další hovor. Vydržte, teď mi volající nevydržel. Já jenom doplním k tomu, že jestliže těch lidí, které jmenuješ VK, neuvidíme výsledky, že se snaží o jakési převzetí zodpovědnosti za to, co sami způsobili, když tam seděli, tak jestliže to neuvidíme třeba do 4 let, tak můžeme třeba očekávat zveřejnění těch seznamů pro lidské společnosti. Ty výsledky budou zveřejněny, teda výsledky pokud nebudou, tak určitě tyhle ty informace budou zveřejněny. Uh-huh. Jako to je to jednoznačně zcela jistě, ale my chceme vidět nějaký výsledek. Ano, ano, dát jim šanci, rozumím. Protože není možné, aby na jedné straně si stěžovali poslanci za SPD, KSČM a hnutí ANO, že Česká televize upřednostňuje TOP 09 a že tohleto, ale na straně druhé, aby proti tomu nic nedělali. Ty informace mají navíc, tak můžou s nimi... Oni navíc ty informace mají a zdaleka nejenom od nás, ale my si je můžou zjistit od mnoha dalších zdrojů. Takže to, co vidíme, je licoměrnost. Fajn. To se mi nelíbí, protože ta licoměrnost vypadá, jako kdyby na jedné straně se to publikovalo ve smyslu, my to kritizujeme, nám se to nelíbí, jak funguje Česká televize, ale když dojde na lámání chleba, nikdo s tím nechce nic udělat. Jako kdyby někdo nechtěl, nebo měl strach, nebo mu to vyhovovalo, nebo já nevím, z jakého důvodu. A my nebudeme šťouchat teď nožem do žeber poslancům, který byli zvoleni před 4 měsíce, a my chceme vidět od nich výsledky. Ale pokud výsledky nebudou, jasně, no tak co budeme dělat? No tak ty informace půjdou potom ven. Tak půjdou ven normálně, ale je to naprosto jasné. Pokud my chceme nějakým způsobem se dočkat nějaké změny, tak musí poslanci ukázat, že byli zvoleni správně a že tam nebyli zvoleni jenom jako figury, které tam budou 4 roky sedět. Tak. Výborně. Amen. Tak, hovor máme. Už se ho snažím připojit. Už volal dvakrát, nebo aspoň toto číslo. Dobrý večer. Tak, už se dovolal. Výborně, tak můžete. Můžu? Ano. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl, zdravím vás tady posluchač z východních Čech, chtěl bych se, zdravím pana VK, i vás tam ve studiu, chtěl bych se zeptat pana VK ohledně té štvanice teď v posledních dnech, těmi dvěmi prestituti Slonkovou a Kubíkem na SPD a pana Okamuru. Co tomu říká? Prostě lidi, kteří jsou placeni ze Sorosových fondů, dělají takovýhle akce. Co na to pan VK? Děkujeme a nashledanou. Děkujeme. To jsem ti VK posílal, nevím, jestli jsi to viděl, Slonková propojení a Bradáčovou a tak dále. Co na to říkáš? No, je to jenom další epizoda útočení na, řekněme, spojence Pražského hradu. Nicméně tamto spojení je teď zase v poslední době zase nalomené. Je tam nalomené vlastně kvůli, jestli jste to zaregistrovali, mezi Milošem Zemanem a Tomio Okamurou kvůli, to byl nějaký výrok, teď nevím, co to bylo, no, že prostě to taky nevím teď. Tam byla kritika. No byla tam kritika ze strany Miloše Zemana vůči Tomio Okamurovi, že něco řekl nebo něco udělal, teď nevím přesně, co to bylo. Mm-hmm. Prostě zkrátka nefunguje to. A to mě štve, prostě to nefunguje. Tak, jak to mělo být nastaveno, nefunguje to. Jako kdyby to řídili diletanti. Mm. Přece bylo naprosto jasně řečeno, že pokud chtějí něco změnit, cokoliv chtějí změnit, musí hrát jako tým, musí spolupracovat. Už dávno mohla být sestavená vláda. Už dávno. A mohly být přijímány zákony pro, když to řeknu zase tak zprofanovaně a obecně, ve prospěch lidu. Ale to zní prostě tak, tak zprofanovaně. Ale tak to prostě zkrátka je. Tak to opravdu je. A to, že se to neděje, to, že to jakoby se tak nějak jako rozmělnilo, jako nějak dostracená, že najednou znova Babiš se snaží vyjednávat s ČSSD, pro boha, se zkrachovalou stranou, která nemá co nabídnout, a nemyslím Babišovi, ale ta nemá nic co nabídnout občanům České republiky. Jenom pouze více toho, co už jsme viděli poslední 4 roky. Nic jiného.
Takže z tohoto pohledu já vidím, že útoky jako proti tomu Okamurovi ze strany, já nevím, serveru Neovlivně, myslím, paní Slonková, Neovlivni.cz a Kubíka, teda Jakuba Jandy, Evropských hodnot, to je pouze zase další epizoda, další kanonáda, další baráž útoků proti SPD, no protože SPD je tím hlavním jakoby hnacím motorem alternativy na politické scéně. Jo, v politice je SPD tím hlavním nepřítelem, to jsou ti proruští politici v SPD. Jako napsala právě ta paní redaktorka Respektu panu Radkovi ze Sokolova, že kromě toho tam uvedla, že na Aeronet chodí pouze voliči SPD a komunisté, nikdo jiný prý na Aeronet nechodí, což je nesmysl. To by muselo být v České republice, by museli být 3,5 milionu voličů SPD a komunistů. To asi není v součtu, já nevím. Takže prostě vůbec neví ani co mele, co povídá. Ale to jsou všechno dezinformace. Takže já se na to dívám z toho pohledu, že všechny tyhle ty útoky mají společného jmenovatele. Neschopnost sestavit pevnou vládu po posledních volbách. To je ten důvod všech těch útoků. Oni ví, že to je rozvyklané, že není pevné vedení, a oni můžou do toho vrtat. No, ano, ano. To je to samé, co probíhalo na Slovensku. Rozvyklaná vláda a proto zautočili na Roberta Fica a tak dále a tak dále. To znamená, to mocenské uchopení, ten mocenský grip musí být pevný. A opravdu, mě opravdu štve, že vidím, že do toho vrtá, nebo všechny tam média, Bakalova média, Česká televize, všichni do toho vrtají a snaží se to rozklížit, to, co bylo nastaveno po posledních volbách, a všichni se na to dívají, jako že se nic neděje, jako že to je tak nějak jako normální, ale já říkám, to není normální. Podívejte se, co se děje v ulicích. Nezletilci vám organizují protesty proti demokraticky zvolené vládě. No co pro boha chce Babiš ještě vidět víc? Jako ohrožení své pozice. A co chce vidět víc SPD? A co chce vidět víc vedení KSČM? Podívejte se na to, co způsobila vaše neschopnost se dohodnout. Já neříkám neochota, ochota tam je, ale ta schopnost se dohodnout. A když se nedohodnete mezi sebou, no tak se někdo dohodne s někým jiným. Jako teď se dohaduje Babiš s ČSSD. Tak já prosím tě, já tě předuším, když ohledně kauzy litium Babiš šel po ČSSD ohledně litia a teď se s nimi dohaduje, co z toho můžeme vyčíst? No, nechci říkat, nechci používat to slovo bezpáteřnost, ale neustále ho čtu ve všech diskuzích, takže ho asi použiju. Já si to jinak nedovedu představit. Jestli někdo jo, tak ať použije nějaké jiné slovo. Já tomu nerozumím. Pokud proti někomu jdete a správně proti někomu jdete a někoho kritizujete, no. Tak potom s ním zase chcete sestavit potom nějakou dokonce vládní koalici a vzít je do vlády a nabídnout jim nějaká 4 křesla. To taky asi není úplně normální. A různé takové podivné výroky v Evropské radě, to taky asi není úplně normální. Odvolávat velvyslance na základě evropská rezoluce, ve které se píše, že Rusko je z největší pravděpodobností zodpovědné za nějaký chemický útok, takovými slovy, no tak to asi není úplně v pořádku. No protože Evropská unie Babiše kryje ohledně Čapího hnízda, tak on jim bude na ruku asi, že v Evropské unii. No ano, nejenom Čapího hnízda, protože OLAF, agentura pro kontrolu dotací, no. To zahladili do ztracena, to víme, asi z nějakého důvodu. A navíc je tam i propojení samozřejmě na různé dotace a dotační tituly, které běží. Ano, navíc, no. Takže Agrofert a různé dotace na řepky, olejky a tak dále, takže co všechno jakoby hraje nějak dohromady, ale tohle to nic nemá společného třeba s tím, že vidíme jakoby doslova nezájem řešit školskou reformu, zničení a řekněme odstranění vlivu neziskových organizací ze školství, což my řešíme neustále na Aeronetu, to je pořád, to jsou pořád impulzy a signály od lidí z celé České republiky, co se děje v českém školství,
propagace migrace a natahování cizinců a černochů a arabů a oblékání dětí do arabských úborů a tak dále a tak dále. To jsou takové skandály do mateřských školek, hra, jak si děti hrají na černoušky barevnými divadelnými tělkami, je natírají na hnědo malé předškolní děti. Tohle to všechno a rodiče se to ani nedozví pomalu, protože oni zase ty děti potom umejou v těch koupelnách. Tohle to všechno se děje v českých školkách. A chápete, to je indoktrinace těch dětí. Obrovská indoktrinace, rodiče o tom vůbec neví. Vaši vlastní krev vám stát vytváří z dětí nové nacisty. Jako v dobách Hitlerjugend. Vy chodíte do práce, jako bylo tady v Německu za nacistů. Rodiče chodili na stavby dálnic, protože Hitler tady začal budovat kvůli stabilizaci ekonomické situace dálnice, aby zaměstnal miliony nezaměstnaných Němců. Takže Němci pracovali, no ale mezi tím o děti se starala Hitlerjugend. Za pár let děti vyrostly, no a začaly udávat vlastní rodiče. A tohle to se děje v České republice. Vy pracujete od nevidím do nevidím v montovnách za čtvrtinové mzdy a z vašich dětí školství vychová multikulturalisty, kteří vás udají, když řeknete doma slovo proti tomu, že někde prostě se do ulice přistěhovali Arabové nebo černoši. Tohle to je úplně na talíři a my se snažíme jako o tomto informovat a posílat to do poslanecké sněmovny, aby s tím někdo něco udělal. Myslíte si, že nějaká odezva? Nic. Od nikoho. Ani od SPD, ani od KSČM, ani od Hnutí ANO. Všichni mlčí. Já si to zatím vysvětluju tím, že není ustanovená vláda. Rád bych se mýlil, že to je jenom tím způsobem, že až bude ustanovená, že už to všechno půjde. Ale mám stále silnější pocit, že něco není v pořádku. A já říkám, my nebudeme tolerovat zradu. Pokud opravdu zradí alternativu tyto politici, nebudou už mít od nás nikdy podporu. Nikdy. Takže doufejme, že to dopadne dobře a že se skutečně začnou zvolení politici zabývat o věci, jako je indoktrinace školství, zneužívání školství k politickým cílům, jako je zneužívání veřejnoprávních médií k prosazování politických zájmů malých stran, jako je TOP 09 a tak dále a tak dále. Tohle to všechno musí být pojmenováno a musí to být řešeno v tomto volebním období. Takže já jsem se takhle rozjel, omlouvám Jasně. se, vracím ti slovo, Vítko. Pohodě, my už asi budeme končit, protože nevím, jaké studio po nás jde, já jsem se nedíval do kalendáře, každopádně budeme asi končit. Martine? No, už je tady Petr nachystaný. Jo, dobře, tak rozloučíme se. Děkujeme vám, vážení posluchači, že jste nám volali, že jste nám psali vaše dotazy. Budeme se těšit na příští pátek, na příští pořad a samozřejmě prosím, sdílejte naše pořady, informujte vaše přátelé, známé o tom, že si můžou 19 hodin každý pátek naladit svobodný vysílač debatu naší číst Ironet.cz, pokud nemáte samozřejmě vaší mailovou schránku z dotčených serverů ohledně nakladatelství Ekonomia, Centrum Volný nebo Atlas. No a příští pátek se budeme těšit znovu naslyšenou. VK. Já se také loučím, přeji krásnou dobrou noc nebo krásný dobrý večer podle toho, co chystáte se ještě dělat nebo nedělat. Uslyšíme se příští pátek o 19 hodin, budu se opět těšit na slyšenou se všemi ve studiu a se všemi lidmi dobré vůle u rozhlasových přijímačů, takže přeji vám krásnou dobrou noc. To znělo jako když chceš kázat pravdu a lásku skoro. Ne, to pro Boha, chraň pán Bůh, to pro Boha, to opravdu ne, tak to škrtněte a jenom přeju dobrou noc. Nebo jak ty předpověď počasí, slunce v duši a tak dále, vždycky říkal, nevím, kdo to říkal. Ano. Zákopčaník, ano. Tak jo, tak fajn. Zdravíme a přejeme všem lidem dobré vůle, hezký víkend a těšíme se znovu na příště v pátek. Martine, taky ahoj a díky. Taky, mějte se krásně, takže hovory přijíně, Petr Václav je nachystaný ze studia Midgard a jdeme na to na slyšenou. Posloucháte svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás.